Hezký večer, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním promítání dokumentu Jednotní v rozmanitosti. Jmenuji se Aneta Zachová, jsem šéfredaktorkou serveru Euractiv.cz a mám tu čest dnešním večerem vás provádět. Moje role spočívá v následujícím úvodu a poté také v moderaci diskuze s autorem snímku Davidem Šounem a s europoslancem Luďkem Niedermayerem, který je vlastně jedním z protagonistů dokumentu, který uvidíte. Dnešní promítání organizuje kancelář Europe Direct Brno a rovnou mi dovolte vás pozvat i na jejich další online akce. Kromě toho dnešního programu se můžete připojit také na čtvrteční přednášku o Turecku jako kandidátské zemi EU nebo na pondělní diskuzi o vztazích mezi Evropskou unií a Čínou. Teď ale zpátky k tomu dnešnímu programu, který dokumentu Jednotní v rozmanitosti. Na úvod mi dovolte říct jen pár slov, abych vás trošku navnadila na sledování toho dokumentu. Já si myslím, že ten dokument určitě stojí za zhlédnutí, a to hned z několika důvodů. Za prvé je to krátké, což třeba u mě je docela plus. Za druhé odnesete si z toho ponaučení. Tedy alespoň já, když jsem to viděla poprvé, tak jsem si z tohoto odnaučení ponesla a doufám, že vy budete mít úplně ten stejný dojem jako já. A za třetí, David, režisér dokumentu, s celým svým týmem strávili spoustu času a úsilí na přípravě toho snímku. A to především kvůli tomu, že měli pocit, že se toho ve společnosti málo ví o Evropské unii. A tohle záměru si já osobně velice cením. Já nechci rozhodně zdržovat to promítání jako takové. Tolik tedy jenom za mě opravdu pár slovíček na úvod. Prosím vás, pokud budete mít jakékoliv dotazy nebo komentáře, ať už na autora snímků Davida Šouna nebo na europoslance Luďka Niedermayera, kteří se k nám připojí hnedka vlastně po skončení toho 30-minutového dokumentu, tak stačí napsat do komentářů tady na Facebooku, můžou to být dotazy, můžou to být nějaké vaše připomínky a já ráda potom po skončení toho dokumentu ty dotazy našim hostům položím a budu moc se těšit na ta vaše vyjádření, že nám tady podpoříte tu diskuzi o dokumentu jako takovém, ale třeba i o Evropské unii jako takové nebo o vlastně způsobu, jakým se o Evropské unii u nás v České republice komunikuje a vůbec jaký vlastně Evropská unie má obraz u české veřejnosti, protože jak se mi uvidíte, i toto je tématem toho dnešního promítání, toho dnešního dokumentu z dílny Davida Šouna. Tedy přeji vám příjemnou podívanou a prosím o spuštění dokumentu Jednotní v rozmanitosti. Píše se rok 1945. V Evropě doznívají poslední dny druhé světové války, nejničivějšího konfliktu v dějinách lidstva. Celý kontinent je zpustošený. Evropští vůdci jsou si vědomi, že k podobné konfrontaci již nikdy nesmí dojít. We cannot aim at anything less than the union of Europe as a whole. And we look forward with confidence to the day when that union will be achieved. V roce 1950 vstupuje do debaty francouzský ministr zahraničí Robert Schuman, který předloží dokument dnes známý jako Schumanův plán. O dva roky později jeho snahy vrcholí, když Francie a Německo odvěcí nepřátelé a čtyři další státy zakládají Evropské společenství uhlí a oceli. První krůček na cestě k dnešní Evropské unii. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble,
Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. V červnu roku 1979 probíhají první přímé volby do Evropského parlamentu. Volby těsně vyhrávají sociální demokraté. Druhé místo obsazuje dnes největší strana – lidovci. Února 1992. Historický okamžik. Zástupci 12 členských států podepisují smlouvu v nizozemském Maastrichtu a oficiálně vzniká Evropská unie. Jen o 17 let později vstupuje v platnost Lisabonská smlouva, která přiděluje Evropské unii a všem jejím institucím, včetně Evropského parlamentu, vyšší pravomoci, jež mají dodnes. Nás v Evropě žije spoustu a každý jsme tak trochu jiný a každý budeme tak trochu jiný. Máme jinou historii, máme jinou kulturu, máme jiné náboženství. Neseme si sebou jiné historické dědictví, včetně všech možných křivd, které se staly nám a které jsme možná způsobili ostatním, ale raději o tom nemluvíme. Takže jediná možnost, jak mezi těmito lidmi nevytvářet spory, které se změní v nepřátelství a nepřátelství, které se dokonce může změnit v konflikty, je, že budeme mít něco, co nás bude víc spojovat, než to, co nás vždycky bude rozdělovat. A to je pro mě ta společná Evropa. A parliament always is a reflection of the sentiments of the people. I mean, it's to a certain extent it's how the what the European the people in Europe think. The European Parliament has, over the years, developed into a real powerhouse. We're sometimes failing because we're not united enough. But when the European Parliament, as the beating heart of European democracy and the House of the People, gets its act together, then it can really promote the change that we need in Europe. So everyone can start initiatives. Everyone can bring it a new idea. And if you manage to get a majority or you get people being also fascinated about your idea, then you can move things forward. Yeah. But at the end of the day, in my experience is that all MEPs, all of them, are extraordinary politicians. And better than that, an extraordinary people. So sometimes we debate in an old way inside the committee. We confront our arguments, and in some moment, no, this debate are not so happy. But after the debate, after the decision is taken, most of us share the same spirit. Yeah, the spirit to build a European Union. Evropský parlament je něco velmi výjimečného. Těžko se hledají nějaká srovnání, ale během vývoje té evropské legislativy ten parlament je stále blíže a blíže tomu, co normální parlamenty dělá. To znamená, jsou do něho zvoleni zástupci, v tomto případě jednotlivých členských zemí, a ti jsou ti, kteří jako reprezentují zájem svých voličů a hlasují o zákonech. Evropská unie je řízena čtyřmi vrcholnými institucemi. V Evropské radě sedí výkonní představitelé jednotlivých států společně s předsedou Evropské rady a předsedou Evropské komise. Dále je zde Rada Evropské unie, také známá jako Rada ministrů. Evropskou komisi si lze představit jako vládu Evropské unie. V neposlední řadě je zde orgán zákonodárný. Evropský parlament, jako jediný v rámci evropských institucí, přímo volený občany členských zemí. Evropský parlament sídlí v Bruselu a francouzském Štrasburku. Před Brexitem v něm zasedalo 751 europoslanců, zastupujících 28 členských států. Po vystoupení Velké Británie ze struktur Evropské unie je to 705 europoslanců ze 27 států. Europoslanci se po svém zvolení nezdružují podle států, ale podle své politické orientace a názorů, které zastávají. V současnosti má parlament 7 takových skupin neboli frakcí.
Evropskou lidovou stranu, socialisty a demokraty, liberální Renew Europe, zelené, pravicovou identitu a demokracii, evropské konzervativce a reformisty a nakonec nejmenší evropskou sjednocenou levici. Ve volbách v roce 2019 dvě největší skupiny, lidovci a socialisti, ztratili velké množství poslanců. Významný nárůst naopak zaznamenali liberálové a zelení. A velký úspěch slavili i silně pravicové a nacionální strany. Jejich úspěch je mimo jiné připisován dezinformačním kampaním. Pravděpodobně to začíná ve školách. Jinak objektivně ten problém je taky v tom, že ta moderní společnost před vás staví jako neskutečné množství informací, neskutečné množství rozhodování. Nyní je ten život hrozně složitý a vypadá to, že ti lidi jsou z toho hodně unavení a vlastně rezignují na to, aby věci zjišťovali. Což je přesně to, čeho třeba šířiči fake news nebo konkrétně Rusko chce dosáhnout. Abychom rezignovali na to, co je pravda a vlastně si řekl, že to vlastně nikdy nezjistíme, čili je to vlastně úplně jedno. Sometimes we can agree or disagree with some arguments, but this is part of the political debate. But in other occasions some arguments are shown as news. And this is something that we cannot accept because we have to differentiate perfectly what is a news and what is an opinion. But I think we have to discuss some kind of if not control, that at least monitoring of social media. I mean, fake news is one thing, but hate is also another. And hate is basically unpunishable these days. Should it be? Should it stay like this? Is it the expression of freedom of speech, or is it something that is sort of limiting your own freedom? Tak ono, celkovo si myslím, že toto je veľký priestor pre Európsku úniu, nielen parlament, ale samozrejme komisiu. A dokonca aj sa niektoré veci už podarili, speciálne teda tlak na veľké platformy a Facebook je v tomto naprosto rozhodujúci hráč, na istú, dajme tomu v tejto chvíli, samoreguláciu a myslím, že Facebook za posledný rok aj pod tlakom Európskej únie, európskych politikov, Európskeho parlamentu si uvedomil dôležitosť týchto vecí a ak Európska komisia a parlament usúdi, že tie zmeny nie sú dostatočné, tak pristúpia k nejakej ďalšej regulácii. If you look at how the world is rapidly changing in the digital world, I think really we have to ensure that at least you have not only one source of information, but you have a variety of sources of information, and maybe also as regard fake news, hate speeches and things like that, really I think we have to be much stronger in preventing that this is going to be disseminated. But this is a question, these are questions that young people should answer for yourselves, because my generation, we have lived without internet. I'm not sure that my children would survive without social media. So this is for your generation to decide what to do with it. Velkou výzvou pro Evropu a tématem obaleným řadou dezinformací a fake news byla zmíněná migrační krize, která vypukla v roce 2015. Od té doby přicestovalo do zemí Evropské unie několik milionů migrantů z Afriky a Blízkého či Středního východu. Jednalo se jak o uprchlíky z válečných zón, tak o migranty ekonomické. Na takto mohutnou vlnu nebyla Evropská unie připravena. Dopady krize nejvíce pocítily Německo, Francie či Švédsko, které se staly hlavními cíly značné části těchto migrantů, nezřídka přicházejících s vizí života v zemích se štědrým sociálním systémem. Snaha o řešení situace pomocí přerozdělovacích kvót, které jsou sporem dodnes, byla neúspěšná. Naopak se podařilo rozvinout systém Frontex, zajišťovaný Evropskou agenturou pro pohraniční a pobřežní stráž, který má za cíl zajistit bezpečnost vnějších hranic Evropské unie a tím i tlumit jednu z největších krizí, jakým kdy Evropská unie čelila. To se v posledních měsících poměrně dařilo a téma migrace se postupně vytrácí z ohniska zájmu médií. Slábne též vlna fake news s ním spojených.
we started to build up Frontex, you know, our external border control. We helped in the Mediterranean Sea. We have a lot of we've put a lot of emphasis on Africa to help African countries, to support African countries to build up structures so the people can live, can stay in their home country. A dneska ty čísla jsou relativně nízké, jsou dokonce, teda, keď se bavíme o číslech, přicházejících žiadateľov o azyl, ktorí prekračujú námornú hranicu Európskej únie, tak tie čísla sú vlastne ešte nižšie, než boli rok pred tou krízou. Ono sa to vždycky aj sezónne sa to zvýši a tak. Není to také akutné. Druhá vec je, že to není vyriešené. Že stále sú státisíce ľudí, žiadateľov o azyl v Európe. Europe can be an island that isolates itself against what happens around us. I don't even believe that we can sustain European peace and stability and prosperity if we don't find ways of sharing peace and stability and prosperity with our neighbors beyond Europe. And in my country, we have no immigrants. Well, but this is not true, because if you look at the OECD, most recent OECD statistics, Poland, among all the OECD countries, including US, including France, including all the big countries, was the country that acquired biggest number of immigrants of all the OECD countries, more than 1 million. But who are they? Ukrainians. Well, the people don't treat them as immigrants. They look like us. They speak our language almost. They don't come to Poland for social benefits because there are no social benefits to speak of or not easily accessible. So they come to work. Well, you know, people can move from one country to other in the Schengen area, but each country have their national immigration policies, and this is something that is not stable. You cannot let people move from one country to the other, but keeping different national immigration policies. We have to accept that in countries of Europe we have to live with other people. So there is a lot of misunderstanding here, but one thing that we cannot avoid is Europe has to live with immigrants. I mean, no matter whether how difficult it may be. Jedním z klíčových symbolů evropské jednoty je euro. O myšlence společné měny se začalo uvažovat již v polovině 20. století. Nakonec byl první kámen společné měny položen v Maastrichtské smlouvě a již v roce 2002 mohli lidé platit evropskými bankovkami. Euro je v současnosti měnou 19 členských států Evropské unie. Těchto 19 států dohromady tvoří takzvanou eurozónu. K zavedení eura se ovšem zavázaly všechny státy, které do Evropské unie vstoupily po roce 1993, tedy včetně České republiky. Podpora společné měny je ve státech eurozóny na historicky nejvyšší úrovni. Na druhé straně můžeme ve státech mimo tuto zónu najít řadu skeptických hlasů. Například podle údajů Eurobarometru z roku 2019 si přijetí eura přeje pouhých 39% Čechů. Přitom před globální ekonomickou krizí v roce 2008 tato podpora přesahovala 50%. Na opačném konci názorového spektra stojí třeba Chorvatsko, které by rádo zavedlo euro co nejdříve. Já myslím, že euro je hrozně úspěšný projekt. Je to jeden ze symbolů Evropské unie. Vycházelo jako z nějaké ekonomické racionality. A jsem přesvědčený nejenom, že bylo úspěšné, ale že kdyby nebylo euro, že by bylo mnohem komplikovanější vytvořit společný trh.
vám to na příkladu, představte si, že by mezi Itálií a Německem existoval plovoucí kurz a lira, tak jak to měla ve zvyku, by každých pár let třeba oslabil o 20% v důsledku nějaké krize. Jakkoliv si můžete myslet, že Němci jsou patrioti a nekoupí si nic jiného než Volkswagen, tak v okamžiku, kdy ten Fiat mezi pátkem a pondělím zlevní o 20%, tak hodně Němců si toho Fiata koupí a ten Volkswagen se dostane do problému. Co je důsledkem? Důsledkem toho je, že já neumožním volný pohyb zboží přes ty hranice, protože se budu bát, že tu moji ekonomiku někdo zdestruuje kompetitivní devalvací. Čili myslím si, že to euro, že společný trh by se bez eura nemohl rozvíjet tak rychle, jak se rozvíjel. And I think that the eurozone needs a deep reform. We need a common fiscal stabilizer. We need a more united banking union, capital market union. So I think that we have to do a lot to have a workable monetary union, to have our monetary union stable. And this is something that we didn't do until now. Euro je samozřejmě politický konstrukt. Kdo jiný by o něčem takovém mohl rozhodnout? Biznismeni se nemůžou sejít v klubu a říct, co zavedeme v našich zemích společnou měnu. Je to politické rozhodnutí. To, co ti tvůrci pravděpodobně podceňují, Theo Weigl, jakožto autor toho paktu stability a růstu, jak moc se bude, řekněme, nacionalizovat a jak moc populističní ta domácí ekonomická politika. A euro je vnímané jako nějaká kotva, strategická záruka stability, menovej stability, je to samozřejmě výhodné pre podnikateľov. Bol tam istý moment, keď sa ľudia obávali radikálneho zdraženia po vstupe do eurozóny a zvyšovania cien. Tam si myslím, že tie obavy sa až tak nenaplnili a že ľudia si postupne na tú menu začali zvykať, že dnes je euro naozaj vnímané ako naša vlastná mena. Informace, korektní informace o tom, co vlastně ta Evropa představuje a jak funguje, se nějak mají tendenci zastavovat na našich hranicích. Či není divu, že pár jako docela výrazným lidem a spoustu těch, co jim pomáhají, se podařilo v Čechách otočit veřejné mínění neskutečně silně proti euru. Premiér se na tom osobně podílel tím, že ona nebude platit prostě peníze nějakým Řekům. Tohle se postupně podařilo v myslích lidí zřejmě docela dobře zabetonovat, takže jsme teďka ve velmi paradoxní situaci. Z ekonomického hlediska by ekonomice, podnikům i lidem to zavedení eura pomohlo. Myslím si, že snad žádná země, která v té druhé vlně přijala euro, nebyla tak dobře připravena jako my. Žádná z těch zemí by neměla tak velké přínosy jako my. Zároveň to veřejné mínění je tak extrémně negativně naladěné proti tomu, že vlastně většina politiků má za to, že hlasně mluvit o tom, že by bylo dobré přijmout euro, se rovná politické sebevraždě. Českou politiku, ale Česko má na Evropskou unii a česká společnost oveľa skeptickější pohled. Ale Slováci rovnako jako dôverujú Evropské unii v relativně vysokých číslach, tak dôverujú aj euro. V tomto je Slovensko naozaj a vždycky bolo proeurópskejšie. Ve státech Evropské unie panuje již 70 let mír. 70 let bez většího vojenského konfliktu. Ten po vojenské stránce v Evropě a celé oblasti severního Atlantiku zajišťuje Severoatlantická aliance. Většina států Evropské unie je dnes zároveň členem NATO. Unijní státy mají dohromady k dispozici něco přes 1,3 milionu aktivních vojáků. Evropské armády však nejsou zaštítěny jednou organizací, nýbrž spadají pod správu jednotlivých států. S myšlenkou větší integrace v obranné politice si v posledních letech pohrává převážně Německo a Francie. Lze však ze 27 rozdílných armád vytvořit nový, akceschopný a smysluplný celek? Dajme tomu, že hrozí například, že islamskí teroristi ovládnou část území, z kterého potom můžou plánovat útoky na Evropskou unii. A to, co se uděje, je, že vypukne kríza a 28 zástupců členských států sa stretne, tak sedia okolo stolu a tak si tak hovoria, že niečo bolo treba urobiť a jeden povie, že no, že my by sme mohli nejakú misiu, prispiejeme, neviem, jeden vrtuľník, ďalší povie, že možno dvoch medikov a takto niekoľko mesiacov to takto trvá, potom to trvá rok. Medzi tým už dávno kríza sa inak vyvinie a to je ten problém, že my nevieme rýchlo reagovať a napríklad tam vyslať okamžite nejakú európsku vojenskú stabilizačnú misiu alebo aj mierovú výcvikovú. A toto je ten klíčový problém. Evropská unie už dlouhou dobu má takzvané battlegroups, co jsou jako jednotky, které by měly být schopné rychlého zásahu na základě nějakého mandátu, který získají z Evropské unie. A je to možná ten koncept té společné armády je jenom něco málo nad tím.
No, podľa mňa Európska armáda je presne taká vec, čo, ako, ktorej môžeme snívať a môžeme si to vytýčiť ako dlhodobý cieľ. A je to presne také, že napríklad moje srdce hovorí, že áno, že majme Európsku armádu, lebo Európska únia potrebuje byť aj vo svetovom meritku jednoducho silný, samostatný aktér a k tomu patrí aj isté. Tomu patrí aj ozbrojené zložky, že potrebuje sa emancipovať. I think that our alliance in the NATO is key. But it's true that nowadays we are seeing some noises from the other part of the Atlantic. And I think that Europeans has to analyze the best way to guarantee the peace and democracy. Europe is not a fixed state. Europe is an attitude. In the near and as well as in the more distant future, Europeans will also reserve this ability to think anew, to have a fresh look, not to get bogged down with the status quo. As a matter of fact, there are already multinational units within NATO. One stations in Szczecin on the Baltic coast, which is a Polish, German, Danish battalion or division. Well, 50 years ago, who could imagine that Poles and Germans would serve in one unit, in one army? Now, this is nothing strange. This is what Europe really means. Ja si myslím, že v niektorých oblastiach by sme sa mali posunúť dopredu v integrácii a obrana, bezpečnosť, a samozrejme eurozóna, jednotný trh. Ale pre mňa kľúčové, a čo není také samozrejme, že ešte od tých niekoľko desiatok rokov bude Európska únia existovať ako únia demokracie, slobody a mieru, a ktorá zároveň bude mať nejaký vplyv vo svete, vzhľadom na to, čo sa deje akoby naokolo nás, vzhľadom na Trump, Putin a všetko toto. Podľa mňa bude úspech už iba, keď tá Európska únia prežije tak, ako je dnes. You know, the world is now dominated by big powers. United States, China and Europe has a potential to be the third big power, only if we are together, only if we pool sovereignty. I know that it is difficult. We are not one country, we are a continent, a very diverse, culturally and historically diverse continent. But if I say that European integration will survive, it means that it will move into more and more, into closer and closer integration. So in 50 years, we may have something similar to a federation. And I think that we have a huge responsibility for our planet. So, well, the philosophy of, you know, getting greener, I think is a good approach. Always taking into account that we also have to look for our jobs in the European Union. So if we do a lot and the others don't, are not doing anything, it won't be a successful story. But, you know, we are the front runners here in Europe for a green continent, and we have to persuade also the other regions in the world that they are going to follow us. Čili hold, já to často říkám, když chodím na ty školy, nakonec, že mám jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Ta špatná zpráva je, že to záleží všechno na nás, ta dobrá zpráva je, že to záleží všechno na nás. Vlastně všem bych vzkázal, že, a to teď člověk uvědomuje, že nepodceňujte to, jak moc na vás záleží. Ta budoucnost té Evropy bude taková, jako většina lidí bude chtít. Don't hesitate getting involved. You saw what happened in the UK when the younger generation opposed Brexit but didn't go voting. Now their future is impacted hugely by the fact that the older generation took a decision for them. Get involved. Don't wait. In 100 years, I hope that Europeans will be more united than nowadays. We will have a European government to give a clear voice in the global debates. For example, the debate of the climate change, the debate of globalization, the capacity to manage social networks, or not the capacity to manage the most important things that nowadays we are worried about it. And I think that the Union is a unique instrument to do it. So I hope
to see my grandchildren being Europeans, more Europeans than I am. and of course, no, the European Union with the current European nations working together. Vítám vás zpátky tady v našem virtuálním studiu. Doufám, že jste si užili sledování dokumentu. Jak jsem říkala, je to krátké, je to zajímavé, takže je to vlastně ideální dokument, zejména na pondělní večer. Vítám tady ve virtuálním studiu nejen naše diváky, kteří dokument sledovali, ale už je tady se mnou také poslanec Evropského parlamentu Luděk Niedermayer. Už na nás mává. A je tady dobrý také večer. Dobrý večer. A je tu se mnou také režisér snímku David Schoun. Dobrý večer. Pánové, já vám moc děkuju, že jste tady teďka s námi. Viděli jsme teďka půlhodinový dokument jednotní v rozmanitosti z dílny Davida Schouna a jeho týmu. A já mám pro vás hned několik dotazů. Prvně bych asi dala slovo Davidovi, pokud pan europoslanec dovolí. Davide, mě by zajímalo, co vlastně tebe motivovalo k tomu, abys takovýto dokument vytvořil. Zejména by mě zajímalo, proč zrovna téma Evropské unie. Proč jsi nevybral něco zábavnějšího? Prosím, Davide. No tak... Pro mě to zábava byla, já tohle téma mám hodně rád. A my jsme si měli vymyslet jako absolventskou práci nějaký téma a já jsem se rozhodl, že dám dokument a chtěl jsem najít něco zajímavého, co by mě zároveň bavilo, ale zároveň to bylo něco, co ještě nikdo neudělal. A vzhledem tomu, že v době vlastně, když jsem začínal s tím projektem na něm pracovat, tak probíhala i finále vlastně kampaní do Evropského parlamentu, do kterých jsem se částečně taky zapojoval, a tak jsem vlastně si řekl, proč v tom nepokračovat a neudělat nějaký projekt, který přiblíží tu instituci, která selhává v očích lidí, když už tomu tak není, a trochu ji ukázat v pravém světle a nahlédnout do ní. Moc děkuju. Teď bych měla dotaz na vás, pane europoslanče. Vás vlastně mohli vidět v tom dokumentu jako jednoho z těch 6 zástupců Evropského parlamentu, to znamená jako jednoho z těch hlavních protagonistů. Můžete se nám vlastně svěřit s tím, jaká byla vaše reakce, když za vámi přišel David s tím, že se chystá natáčet dokument v Evropské unii a že by třeba na tom chtěl s vámi nějakým způsobem spolupracovat? Byl se třeba překvapený, že student střední školy chce vlastně natočit dokument v Evropské unii? Myslím si, že v českém jazyce nebo vůbec jako z České republiky je to první dokument podobného typu. Jaká byla ta vaše první reakce? Já to vezmu jenom trošinenku víc ze šířky, protože jedno z prvních rozhodnutí, které jsem udělal,
Když jsem začal fungovat v Evropském parlamentu, možná nevíte, to je má první politická zkušenost, já jsem se předtím politice vyhýbal, tak já jsem byl docela fascinován tím prostředí, protože já jsem vždycky sebe považoval bytostně za Evropana a prostě strašně se mi líbilo to prostředí, ve kterém těch Evropanů potkáváte stovky. Ne všechny, ale spoustu lidí. Ta atmosféra mě připadla hrozně zajímavá a hnedka na začátku jsme udělali rozhodnutí, že se pokusíme co nejvíce lidem zprostředkovat tuto atmosféru nejenom přes facebookovou komunikaci, přes různé besedy, ale také tím, že budeme zvát k nám do kanceláře na relativně krátké stáže. Relativně krátké proto, protože se ukázalo, že když jsme tohle rozjeli přes Facebook, ty nabídky těch stáží, tak se nám začaly hlásit stovky lidí. A vlastně cílem bylo, kromě toho dát možnost těm lidem s námi pracovat a něco se dozvědět, tak hlavně jako zažít tady tu atmosféru. No a když se pak objevil David o tom, že s tím, že by vlastně o tom chtěli natočit jako středoškoláci film, tak musím říct, že zejména moji kolegové z kanceláře z toho byli jako úplně nadšení a vlastně to je úplně v té logice, ve které jsme byli. My jsme tu zkušenost předtím jako lidem dávali osobně, aby to zažili a možná o tom řekli kámošům, rodičům, přátelům, které potkají a vlastně tady se naskytla možnost někomu dát tu možnost, aby ne, že my mu řekneme, co si o tom má myslet, ale že prostě bude mít ten čas, který tam bude moc strávit. My se pokusíme ho odkázat na různé lidi, které on si vybere, s kým mluvit a s kým ne. A vlastně se pokusí ostatním takovým víc uměleckým, víc vizuálním způsobem vlastně to, co se tam odehrává, zprostředkovat. A vlastně je to úplně v logice toho, jak jsme přemýšleli od začátku a kromě toho teda musím říct, že vlastně všichni ti lidi, kteří prošli tou kanceláří, nám zároveň něco dali, kromě té práce, které odvedli. A musím říct, že zejména s Davidem a s jeho kolegy jsme si toho užili taky hodně. Bylo to jako úplně skvělý a doufám, že si neodnesli jenom ten film, ale taky nějakou osobní zkušenost, kterou se možná tím filmem snaží sdělit, ale samozřejmě to nikdy není úplně jednoduchý. Děkuji vám moc za odpověď. Já bych ještě mezi tím chtěla vyzvat naše diváky, aby psali do komentářů třeba svoje poznámky nebo dotazy, jak na pana europoslance, tak i na Davida Šouna. Určitě se ptejte, já pak dám prostor samozřejmě i těmto dotazům z publika. Zatím ale mám ještě nějaké dotazy já, protože jako novinářka jsem pochopitelně hrozně moc zvědavá. Davide, ty jsi natáčel ten dokument vlastně přímo v sídle Evropského parlamentu. Jak to tam na tebe tehdy vlastně ještě jako středoškolského studenta působilo? O Evropské unii se totiž říká, že to je takový složitý moloch. Odpovídá tahleta zkušenost té tvojí, kterou si právě nabral, když jsi byl přímo v sídle Evropského parlamentu? Částečně, ale ne úplně v tom negativním pohledu. Takováhle obrovská instituce, která řídí celý kontinent, prostě nemůže být malá skupinka lidí pěti, který udělají úplně všechno. Tam je ta velká skupina zapotřebí. A v tom Evropském parlamentu to bylo vidět, že tam opravdu pracuje hrozně moc lidí, se na tom podílí, ale působilo to na mě spíš naopak pozitivně. Já jsem to i říkal v tom článku, že jedna z největších věcí, co na mě zapůsobila, byla, když jsem jel výtahem v tom Evropském parlamentu. Když jsem já tam mluvil tedy se spolužákama česky, nastoupili jsme do toho výtahu ve Štrasburku, který na nás mluvil francouzsky, pak přistoupili lidi, kteří mluvili úplně nějakým cizím jazykem, pozdravili jsme se a zase vystoupili a to byl ten hrozně takový silný moment, že tam fakt pracují úplně všichni, i když je každý jiný, tak všichni tam jsou s tím cílem pracovat na tom jednom úkolu a všichni tam byli jako hrozně fajn a tohle to na mě mělo a myslím, že i na ostatní jako největší dopad, jako vidět fakt tolik lidí, kteří jsou každý jiný a každý má jiný domov a mluví jiným jazykem, jak tam pracují za jedním účelem. A to v tom parlamentu je vidět možná nejvíc, než kde jinde. Mm,
Děkuju. David tady vlastně zmiňoval nějaký článek. Ten nějaký článek je můj rozhovor s Davidem, protože Euractiv, server, který se věnuje Evropské unii a jehož já jsem šéfredaktorkou, tak se vlastně poté stal mediálním partnerem toho dokumentu, protože vlastně i za mnou David přišel s tím, že má takovýto projekt a zeptal se mě, jestli bychom ho nepomohli nějakým způsobem publikovat, více ho vlastně dostat do povědomí lidí, kteří se třeba zajímají o Evropskou unii nebo třeba schání nějaké informace o ní. Takže já jsem samozřejmě řekla ano a pak jsem s Davidem právě dělala rozhovor, kde jsem se ho už i na podobné dotazy ptala, takže kdybyste si ho chtěl někdo přečíst, tak ho najdete u nás na euractiv.cz. Já bych teďka měla zase otázku na pana Niedermayera. Pane Niedermayere, vy už jste zkušený matador v Evropském parlamentu, už tam působíte vlastně druhé období, takže od roku 2014. Takže už vám je velice jako známá ta vlastně složitost té evropské instituce nebo vůbec Evropské unie jako takové. Myslíte si, že se třeba už v současné době daří nějakým způsobem tu Evropskou unii lépe vysvětlovat lidem, že se třeba už stává pro ně nějakým způsobem srozumitelnější, třeba i když se podíváme, jak teďka všichni jako komunikují více třeba při sociálních sítích, nebo si myslíte, že stále ta Evropská unie je tím molochem pro spoustu lidí, o kterém jsem mluvila předtím? Jo. Jednak já musím říct, že strašně se mi líbí, jak o tom David mluví, protože to, jak on to právě vnímal, je to, co mě na tom připadne jako úžasný a co se strašně těžko sděluje. Čili já jsem hrozně vděčný, že to zkusili tady tohle sdělit. A jinak k tomu je to strašně složitý, je to strašně těžkopádný. Vrže to, hučí to, hlomoví to, ne vždycky to udělá přesně tu práci, kterou byste čekali, ale možná, že je dobrý si uvědomit, že to je vlastnost demokracie. Diktatury a totality jsou hrozně jednoduchý, protože prostě rozhoduje jeden člověk nebo rozhodují lidi, které si nikdo nezvolil. A když se to někomu nelíbí, tak ho praští přes prsty, zavřou do vězení nebo pošlou za hranice, ale ta demokracie je prostě složitá, protože každý z nás čeká od té společnosti něco trošku jiného, tak musíme vést nekonečné diskuze o tom, kde najdeme něco, na čem jsme se schopni shodnout. A to je prostě ten problém a to je to, co vede oprávněně spoustu lidí k tomu, že nejsou s Evropskou unii spokojení, stejně tak, jako nejsou spokojení s fungováním své vlády nebo s fungováním svého starosty. Opravdu často mají pravdu, protože ti lidi dělají mizerně svoji práci, ale někdy je to prostě takhle složitý proto, protože každý se na to díváme trošku jinak a chceme něco trošku jiného. Po tady tomhle obecném abstraktním bych možná řekl něco, co jsem za tu krátkou dobu. Já nejsem matador v politice. Pozor, jsou lidi, kteří jsou v politice téměř od narození a třeba 50 let a jsou to lidi, na které se můžete dívat jako skrz prsty. Ten člověk nedělá nic pořádného, je v politice. Ale zároveň jsou to mnohdy lidi, kteří dělají vynikající práci, protože mají ty zkušenosti a protože mají tu historickou paměť. Já do nich určitě nepatřím. Ale to, co jsem vysledoval, je, že bohužel lidé často hodnotí fungování institucí nepřesně podle toho, jak ty instituce fungují, ale jak se jim žije. Čili třeba před pandemií, myslím si, byla popularita Evropské unie, popularita eura na historické maximum. Protože jsme měli stabilní ekonomiku, lidem se docela dobře žilo. Vlastně ten stát jim ten život jako zbytečně nekazil a to vedlo k tomu, že jsou spokojení a docela pozitivně se dívají i na politiku, Evropskou unii a spoustu dalších institucí. Na začátku krize Evropská unie, respektive ta ochota zemí Evropské unie spolupracovat zleselhala a oprávněně ta kredibilita té unie strašně spadla dolů. Poté, co jsme se zpamatovali a začali jsme nějak fungovat, tak ta kredibilita zase začala růst, ale je to stále ta samá Evropská unie, která má stále ta samá pravidla. Minimálně v posledních 2 letech se v ní pohybují stále ti sami lidi. Čili bohužel
to vnímání toho se odvíjí spíš od toho výsledku, než od toho, jak ten systém vlastně funguje. Což nic nemění na tom, že bychom měli se snažit, aby ty pravidla byly co nejlepší, co nejvíc srozumitelné. Abychom ty složitý pravidla lidem vysvětlovali, aby aspoň měli náznak toho, jak ta Evropská unie funguje. Jenomže ta zase má krátká zkušenost, říká, že třeba u nás většina lidí nemá ani vůbec představu, jak funguje český stát a česká společnost. Třeba spoustu lidí si myslí, že o zákonech rozhoduje vláda. Jak si zapomínají, že tady je parlament. Domnívají se, že Senát je nějaká zbytečná žvanírna, přitom Senát je druhá komora parlamentu, která v demokracii často hraje prostě velmi, velmi zásadní roli. Takže není divu, že když, a samozřejmě když jdu ještě dolů, tak často lidi ani neví, že co může a nemůže udělat jejich starosta a jakou roli má zastupitelstvo. Či v okamžiku, kdy ti lidi příliš nemají potřebu pochopit, jak vlastně funguje ten svět kolem nich a ty instituce kolem nich, tak není divu, že ta největší, nejsložitější a nejvzdálenější si z tohohle hlediska, jak si stojí, prostě úplně nejhůř a nejkomplikovaněji. Ale to neznamená, že bychom se s tím měli smířit. Moc děkuju za vaší odpověď. Mě by teďka zajímalo, jak tohle vnímá David. Davide, ty přece jenom reprezentuješ z nás tří tady nejmladší generaci. Jak ty vnímáš to, jak vlastně mladí lidé, třeba tvoje okolí, jako přistupují vůbec nejen k Evropské unii, ale k politice jako takové? Myslíš si, že mladí lidé mají dostatečný zájem o politiku a že třeba je dostatečně nastavené nějakým způsobem vzdělávání o, řekněme, třeba politických systémech nebo o Evropské unii jako takové? Jak ty to vnímáš? Já za sebe asi úplně mluvit nemůžu, protože já jsem takový, já hodně vybočuju zájem o politiku od svých kamarádů. Ale co musím říct třeba o spolužácích a jako kamarádů, který nám odmala, tak oni se v politice většinou orientujou, ale nemají takovou třeba potřebu se o ní tolikrát bavit. Jo, jako občas se na to téma dostane a baví se o něm, ale ne, že by to byla jejich jako hlavní koníček, jako jeden z tom, jako to mám třeba já. Takže, ale myslím si, že se v ní docela orientujou, i když je pravda, že třeba v té otázce té evropské politiky tolik ne, spíš se jako orientují, když se děje nějaká událost, tak tu řešej, ale že by se orientovali v tom, jak to funguje, to ne. A u těch mých kamarádů už pak se to trochu změnilo, že tím, když já si o nich s nima povídám, tak pak už samozřejmě něco pochytějí, když to není tak velký. A na těch školách je to, já z mý zkušenosti to tolik nefunguje. Já vlastně pořádně jsem se o Evropské unii začal učit až na, když jsme měli hodiny ekonomie ve druháku na střední škole, jo, a do té doby nic moc, takže myslím si, že v tomhle tom obecně vo vzdělávání o té evropské integraci, i když je to přímo ve školském zákoně, že by se tím mělo zabývat, tak tam úplně jako to školství jako selhává. Takže tady určitě by to chtělo změnit obecně nějakou částečně politickou výchovu v těch školách, ne úplně jako do hloubky, ale aby se člověk do toho dostal a i o tom uvažoval, protože spousta lidí si řekne třeba, že jsou volby v Polsku a jako no, tak jsou to volby někde v Polsku, ale to není pravda, protože v dnešní době, kdy je svět propojený, obzvlášť skrz Evropskou unii, tak potřebujete vědět, kdo vládne v Polsku. Třeba teďka vlastně nám nejde evropský rozpočet, protože ho blokuje Polsko, takže musím vidět, kdo vládne v Polsku. Jo, takže ono je to všecko propojené a tady myslím si, že už si ty lidi neuvědomují, jak všechno je to propojené a jak to funguje, by chtělo určitě jako zlepšit. Moc děkuju. Zase bych měla teďka dotaz na pana europoslance. Já vím, že vy třeba osobně se snažíte to téma Evropské unie tady v České republice komunikovat a vysvětlovat vlastně lidem ta různá témata, které se na evropské úrovni řeší, třeba právě prostřednictvím sociálních sítích.
Co podle vás by se mělo udělat ještě navíc k tomu, aby ta informovanost české veřejnosti o Evropské unii byla lepší? Co by se podle vás mělo udělat k tomu, aby to lidé, řekněme, lépe chápali a lépe chápali i vlastně ty složité demokratické pochody, o kterých jste mluvil předtím? Podle mě jedna věc je jednoduchá, jedna je složitá. Ta jednoduchá je, kdyby zejména čelní politici nelhali ohledně Evropské unie, protože právě ty buď to přímé lži nebo mystifikace, já tomu říkám pohádka o hodné Praze a zlém Bruselu, které fungují tak, že když Evropská unie udělá něco pozitivního pro lidi, tak si to osvojí premiér a jeho vláda, když udělá něco, co populární není, bez ohledu na to, že on proto hlasoval, tak to hodí na takzvaný Brusel. Mimochodem opět to není žádný český vynález, tady tohle, to je těchto pohádek, je v Unii nějakých 26, já jenom nevím, jak to řeší v Belgii, protože pohádka o hodné Belgii, hodném Bruselu a zlé Evropské unii sídlící v Bruselu se asi vykládá trošku hůř. Ale samozřejmě, kdyby ti lidé informovali aspoň korektně, tak by to byl velký posun, protože prezident, premiér, to jsou úplně klíčoví mluvčí, kterými já svým dosahem nesahám ani pokotníky. A já můžu nakrásně, perfektně zargumentovat, proč věci jsou černé v okamžiku, kdy oni řeknou, že jsou bílé, tak 95% lidí vidí ten jejich výrok a nevidí výrok třeba tisíců nebo desítek lidí, který se to snaží vysvětlit. Čili to je ta věc, která je teoreticky jednoduchá, v praxi téměř nedosažitelná. Ta druhá věc, která je složitá, o ní mluvil David. Opravdu to začíná na těch školách, možná se věnujeme o trochu méně době kamenné, možná bychom mohli trošku ušetřit na pravěku, středověku, Římu, Egyptu a tak dále. Možná bychom mohli trochu víc věnovat 20. století, možná ještě víc vývoji po roce 45, po roce 48, 68 a 89. Bohužel část politiků velmi hlasitých říká, že vlastně poskytování informací o Evropské unii není nic jiného než propaganda a propaganda do škol nepatří, což je výrok, se kterým tedy já docela nesouhlasím, ale realita je taková, že to, co se děti dozví o tom moderním světě, o moderních dějinách a také o Evropské unii, záleží na ochotě a aktivitě jednoho každého kantora a myslím si, že v řadě škol je to něco blízké nule. Ale jinak jednu věc, která se v poslední době, myslím si, stala a která část lidí ovlivní, úžasnou věc vlastně pro myslím si, zájem lidí o politiku zařídil třeba Donald Trump. Když si uvědomíte ten adrenalin těch desítek hodin po volbách, kdy opravdu i ti lidi, myslím, kteří politiku nesledují, koukali vlastně na ty weby, jestli je tam 5 000 plus, 3 000 minus nebo 18 000 plus, a najednou si uvědomíte, že rozhodování o tom, kdo se stane efektivně nejmocnějším člověkem na světě, kterým opravdu může jako otočit kolo dějin, protože Trumpovi se to v některých oblastech povedlo, záleží na tisícovkách hlasů. Tak myslím si, že to minimálně část lidí trošku přivede k tomu, že by stálo za to přece jenom trochu víc přemýšlet, komu to tam hodím. Za prvé tam jít k těm volbám a za druhé opravdu se zamyslet, komu to tam hodím, protože ten hlas prostě může rozhodnout. Říkám, o tom vypadalo to, že o tom, kdo bude nejmocnější člověk planety, který ovlivní možná životy miliard lidí, chvíli vypadalo, že bude o tisícech hlasů. A jeden z nich může být právě váš. Děkuju moc i za tento apel na voliče, případně potenciální voliče. Ještě jednou vyzývám naše diváky, aby se nebáli připsat nám třeba svůj názor nebo komentář na Facebook do komentářů. Já bych měla další otázku na Davida. Davide, když ty se vlastně snažil přiblížit Evropskou unii lidem, tak jsi to udělal prostřednictvím toho dokumentu, který jsme viděli. A ten dokument byl vlastně o, řekněme, vizi šesti lidí, šesti europoslanců. A uvedl se vlastně to fungování Evropské unie na konkrétních tématech, například na migraci nebo na obraně nebo na jakési evropské armádě.
Můžeš nám říct, proč jsi vybral právě, nebo co tě vlastně vedlo k tomu výběru těch témat, proč zrovna tato témata, která v dokumentu zazněla, a rovnou, jestli bys mohl říct, proč jsi vybral, nebo proč vlastně jsme mohli zhlédnout příspěvky od právě těchto 6 europoslanců, které jsme tam viděli. Prosím. Ty témata jsem vybíral, nevybíral jsem je samozřejmě sám, diskutoval jsem to se zbytkem týmu, s paní učitelkou, která s tím hodně pomáhala, paní učitelka Hospůdková, i s rodinou a známejma. A snažil jsem se vybrat nějaký témata, který hejbaly Evropou, nebo by ji ovlivňovaly. A lidi tím pádem se o ně zajímají a tak je trochu poodkryt z pohledu těch europoslanců. A zároveň jsem samozřejmě, přece jenom je to autorský dokument, takže jsem si tam zahrnul i třeba i jsem si potom třeba z toho většího škálu, kde se nemohl zahrnout samozřejmě celou Evropskou unii, to by mělo 6 hodin ten film, tak jsem si vybral i nějaký témata, které třeba mě byly blíž, anebo si myslím, že by jednou v blízké době mohly ovlivňovat tu Evropskou unii, anebo je o nich potřeba mluvit, jako je třeba euro. Jo, to vlastně v Čechách není nějak aktuální téma přímo, ale je potřeba, aby to aktuální téma bylo. Takže jsem se ho taky pokusil přinést trochu do diskuze. A co se týká těch europoslanců, tak my jsme to řešili s Evropským domem hodně, který frakce třeba oslovit a i jaký lidi, ale vlastně a chtěli jsme, byli jsme, měli jsme jasno, že nechceme kromě pana Niedermayera dalšího Čecha, protože nechceme mít o českých europoslancích dokument, ale chceme mít o evropských europoslancích, takže jsme primárně chtěli, aby ostatní europoslanci byli z jiných členských států Evropské unie a vlastně nám s tím hlavně pomohla asistentka pana Niedermayera, kterými jsme dali nějaké požadavky a ona přes pana Niedermayera kontaktovala jednotlivý europoslance, který by s náma byli ochotní mluvit. Spousta těch europoslanců nevyšla. My jsme například za ECR měli mít paní Šídlo, která nám to vlastně zrušila skoro těsně před tím, než to natáčení začalo a naopak nějaký ty europoslanci přibyli až na poslední chvíli. Ale myslím, že nakonec jsme získali skvělou skupinu lidí, hrozně zajímavých lidí. Upřímně, já jsem třeba do té doby, než jsem ten dokument začal dělat, jsem o žádném z nich neslyšel. Ale mluvit s nima bylo hrozně nás to nadchlo všecky a ty vize těch europoslanců nás určitě ovlivnily. Takže já jsem hrozně rád, že jsi toto, ale říkám, bylo problémy sehnat. Určitě největší problém nám dala frakce ECR, která, jak jste si všimli ve filmu, vlastně vůbec není, kde jsme ale oslovili kolem 10 různých europoslanců a buď toto nevyšlo, anebo neměli zájem a vlastně tam nakonec z této frakce nikdo nebyl. Děkuju moc. Davidem, ty jsi teďka mluvil i o euru, o otázce, která se týká přijetí eura v České republice. Pane Niedermayere, nám tady přistál jeden komentář, který zrovna se ptá na euro. Není to teda směrem k dokumentu, ale je to otázka na vás. Kdy podle vás Česká republika přijme euro? To je smutná otázka, zejména dneska, protože myslím si, že se liší to, kdy je možné, že přijmeme euro od toho, kdy bychom ho měli přijmout, protože já si myslím, že kdybych použil takové terminologii oděvního obchodu, tak by nám euro slušelo, stejně tak, jako sluší třeba Slovákům a přineslo by do naší země více stability a vyšší ekonomický růst pravděpodobně. Bohužel, pokud se stane to, co se teďka v politice odehrává, jedno z největších témat, kromě tedy té tragické pandemie, to znamená, že poslanci odsouhlasí opravdu gigantické prohloubení státního rozpočtu, tak se obávám, že můžeme na většinu této dekády na euro zapomenout, protože nebudeme schopni splnit kritéria. Možná, že někomu to naopak připadne jako právě ten důvod, který si řekne, tak to je fakt skvělý, že nejenom snížíme daně, ale také zamezíme přijetí eura. Já to považuji za věc velmi smutnou a pro naši ekonomiku velmi špatnou.
Děkuji moc, že jste zodpověděl tento dotaz od našich diváků. Tím zase vyzývám k tomu, aby nám kladli další komentáře a dotazy. Davide, měla bych teďka zase otázku na tebe. Mluvil jsi vlastně o tématech, o kterých jsi točil teďka, mluvil jsi o lidech, se kterými jsi mluvil vlastně právě pro účely vzniku tohoto dokumentu. Mě by zajímalo, jestli třeba chystáš nějaký další podobný projekt, který by se týkal třeba Evropské unie, nebo jestli už si myslíš, že to z tvé strany stačilo. Prosím. Určitě mám něco na paměti, už jsem se dokonce o tom bavil se stejným týmem, na kterém jsme pracovali na tomhle dokumentu, a ten nápad se jim líbil. Je to zatím hrubej nárys, ani nevíme, jestli by bylo lepší udělat zase nějaký takovýhle 20-30 minutový filmík, nebo to třeba rozdělit do 5 krátkých videí, ale mám takovej nápad, který by se zabýval ne přímo Evropskou unii, ale určitě otázce té evropské integrace. Já to ještě úplně jako nemám, není to vymyšlený do detailu, ale uvažovali jsme o něčem, že bychom se podívali na to, jak je vlastně ta společnost v té Evropě jako rozdělená. Jak tady máme prostě silný odpůrce Evropské unie a zároveň lidi, kteří už jsou jakoby se trochu posunuli za ty nadnárodní státy a vnímají tu Evropu jako něco většího, jako něco jejich vlastního. A v tom dokumentu, teda v tý potenciálním díle, bychom chtěli vlastně nějak konfrontovat vlastně střed těchto dvou skupin pohledama nejenom politicky, jako politiků, ale i pohledama jako víc běžných lidí. Ale říkám, je to zatím hrubej nástřel a já jsem teďka na vejšce studuju, takže nemám už tolik času, takže spíš až na jaře nebo v létě, pokud se k tomu vůbec dokopeme. Děkuju moc. Budeme se těšit, že si třeba k něčemu dokopete a budeme zase mít co tady streamovat a o čem diskutovat. Pane Niedermayere, teďka zase zpátky k vám. Máte přeci jenom zkušenosti z různých třeba i tvrdých vyjednávání na té evropské úrovni, kdy vlastně proti sobě třeba stojí zájmy jednotlivých zemí nebo politických skupin, které vlastně hájí zájmy voličů, které zastupují. Zároveň tady máme dokument, který se jmenuje Jednotní v rozmanitosti. Můžete vlastně na základě i po té vaší politické zkušenosti z Evropského parlamentu říci, že ten název Jednotní v rozmanitosti skutečně odpovídá realitě. To znamená, že Evropská unie je jednotná. Já si myslím, že to je hodně dobrý název a vlastně já spíš vlastně celou svou krátkou politickou kariéru přemýšlím o těch jeho důsledcích, protože my opravdu jsme rozmanití, lišíme se nejenom my třeba v České republice, ale člověk z naší země má jinou historickou zkušenost, jiné zvyky, jiné tradice než člověk z Finska, který má úplně jiný životní styl než například někdo, kdo bydlí na Sicílii. To je jenom jeden z těch rozdílů. Máme jinou kulturu, často věříme v jiného boha nebo v žádného boha nevěříme. To jsou prostě velké rozdíly, na kterých se dají postavit různé rozepře, které můžou vést k nedůvěře, nenávisti, ke konfliktu, k válkám. Ale vlastně po válce někteří chytří lidi, moudří lidé se rozhodli, že se pokusí v takovémto místě, kde tyhle rozdíly existují, tak dát těm lidem zároveň něco, co je bude spojovat a to bude silnější, než to, co je bude rozdělovat. A to je vlastně ta základní myšlenka Evropské unie. Ta Evropská unie není o regulacích, není zásadně o společném trhu, není o těch miliardových penězovodech, ale nejdůležitější je tam právě tady tahle myšlenka. No a ten důsledek toho je,
že i když my se krásně shodneme na té myšlence, že ta společná Evropa je jako to skvělé, to, za co bojujeme, to, co se snažíme udělat lepší, tak když se bavíme o těch konkrétních věcech, tak dojde prostě na tu rozmanitost a jediný způsob, jak je překlenout, je, že za prvé si budeme poslouchat, vzájemně naslouchat a za druhé budeme ochotni dělat kompromisy, hledat vzájemně přijatelná řešení a zároveň budeme schopni vysvětlit těm našim lidem, kteří možná nechápou, proč to rozhodnutí je takový a ne takový, protože přece my to chceme takhle. No jenom, že ti Finové to chtějí takhle, takhle to chtějí Estonci, takhle to chtějí Španělé, takhle Italové, takhle Němci, takhle Rakušani a museli jsme se prostě na něčem dohodnout. A to je právě to nejtěžší v té dnešní politice, protože já mám pocit, že tady tenhle rychlej, jednoduchý mediální svět, který dává hodně na ty titulky a na ty jednoduché zprávy, neoceňuje ty kompromisy. A oni taky, ti politici, to tak často jako prezentují, ale vemte si takového premiéra, který se vrátí z nějakého náročného jednání a dejme tomu, že třeba tam jel z 10 body, které pro něho byly důležité a on jich 9 jako uhrál a v jednom ustoupil a já se vsadím, že první, na co se ho na letišti někdo zeptá, pokud teda ví, o čem tam ten člověk jednal, tak bude, jak to, že neuhrál ten 10. bod. Čili ta jednota v té rozmanitosti, to je pro mě fakt a teďka jde o ty důsledky, jak přes tu rozmanitost se dostat opravdu ke smysluplným dobrým rozhodnutím a jak je zdůvodnit. Jinak ta rozmanitost se projevuje ve všech možných oblastech. Ta nejméně častá pravděpodobně jsou rozdíly mezi lidmi z různých zemí, protože nezapomeňte, že tu zem většinou nereprezentují lidi ze stejné politické strany, ale jsou tam lidi, kteří třeba mají blízko k aktuální vládě, jsou lidi, kteří jsou v opozici, jsou lidi, kteří věří, že z té opozice budou zase vládnout, jiní, kteří v té opozici třeba dlí jako dostatečně dlouhou dobu, čili to je ten nejméně pravděpodobný rozdíl. Ten větší je přes ty politické skupiny, ale a tam jsou samozřejmě taky velké rozdíly a myslím si, že taky David a jeho kamarádi to občas viděli, že občas ty jednání jsou jako poměrně tvrdý. A pak se zase posunete o dimenzi dál. Já jsem dneska ráno strávil 4 hodiny vyjednávání jménem parlamentu se zástupci rady, to znamená v tomto případě s ministry nebo s úředníky německé vlády, kteří reprezentují vlády Evropské unie. A tam jsme zase ti 3 poslanci z těch různých politických stran stáli, jak by se dalo říct, bok po boku společně a snažili jsme se přesvědčit zástupce rady, aby respektoval názor parlamentu, který byl trochu jiný než názor, jaký reprezentovala rada. Čili je to všechno jako hrozně složitý, ale bez nějaké ochoty si vzájemně poslouchat a ochoty hledat nějaké kompromisy se prostě nedá ta politika dělat, protože v tom opačném případě jediný prostor, ve kterém jste schopný politiku dělat, je, když máte pod kontrolou všechno. Vyhráli jste volby, ovládáte parlament, ovládáte v našem případě ideálně senát a ještě vám k vládnutí pomáhají soudy, což je úplně jiný systém, než jaký je demokracie, ve které bych já rád žil a ve kterém bych chtěl, aby žili moje děti. Děkuju vám moc. Já teďka budu mít dotazy od našich diváků. Jeden dotaz směřuje na Davida. Davide, dotaz zní, co tě nejvíce překvapilo, co tě nejvíce zarazilo a co se ti nejvíce líbilo během natáčení v Evropském parlamentu? Tak jestli můžeš to vzít postupně, co tě překvapilo, co tě zarazilo a co se ti líbilo? Co mě překvapilo? Překvapilo mě určitě, a ono to souvisí s tím, to, co mě zarazilo, ten rozsáhlost toho komplexu, jak v tom Štrasburku, tak v tom Bruselu. Ta budova je obrovská a má hrozně zajímavou architekturu, jak jakoby pro potěchu očí, když to tak řeknu, tak potom, jak je složitý se v ní pohybovat. My jsme tam chodili dokonce i s těmi stážistami, kteří už tam nějakou
nějaký párkrát byli a stejně jsme se kolikrát ztratili, protože tam to kolikrát vypadá hodně podobně a je to opravdu obrovský ten kruh v tom Štrasburku, ale to ještě jsem ani, tenkrát jsem ještě neviděl ten v tom Bruselu, kde tam opravdu je jedna ta část v té hlavní budově, kde vy tam stojíte v nějakým x-tým patře na takovým můstku a máte tam rozhled na celou tu prostranství a to je jako město uvnitř budovy. Tam jsou dokonce pouliční lampy, jako v té jedné uličce, jak je to obrovský. A to mě přišlo jako neuvěřitelný. To bylo fakt město uvnitř budovy. A to mě určitě zarazilo. A já jsem si hrozně připadal jako takový poctěnej, že můžu nahlídnout do těch míst, kam se jako běžně lidi nedostanou. Tam jsou samozřejmě různé exkurze do těch výstav a takhle, ale přímo do těchto z těch míst se normální smrtelní, když to tak řeknu, jen tak nedostane a to pro mě bylo jako hrozná taková pocta. Děkuju moc. Měla bych teď takový podobný dotaz na pana Europosla. Mohl bych k tomu jeden komentář. Já bych možná to parafrázoval, tu složitost jednak té budovy a toho fungování tím, že když jsem přišel do toho parlamentu, tak jsem vlastně nějak tak během prvních měsíců, jsem matematik, tak jsem takový zorganizovaný, pochopil, že musím projít třemi stádii. To první stádium, který zdaleka není jednoduché, je najít správnou místnost ve správnou dobu. Protože kalendář europoslance se skládá třeba, já nevím, z 5-6 meetingů za den. Každý začíná v nějakou dobu a je v nějakém úplně jiné místnosti, čili první týdny, možná někdo i díl, možná to někomu trvá roky, když jsem koukal na některé kolegy, tak bojujete za to, abyste našli správnou místnost a dorazili tam ve správnou dobu. To je první předpoklad. Druhý, který není úplně jednoduchý, který jako už trvá podle mě jako víc než ty týdny, je mít aspoň vágní představu, co se v té místnosti bude odehrávat. Protože když do té místnosti přijdete a sedíte tam, tak to ještě stále neznamená, že to dává nějaký smysl, pokud zhruba nevíte, o čem ti lidi mluví. A protože ti lidi jsou tam často 10 let, 15 let, anebo předtím třeba dělají v Národním parlamentu a mají trochu tady tohle jako odladěné, i když ty procedury jsou jiné, tak pochopit to, o čem je tam řeč a ty jednání, samozřejmě probíhá to v x jazycích a velmi rychle. Třeba když mluvíte na plénu, tak máte na vystoupení 60 vteřin nebo 90 vteřin, či ono to jako prostě strašně rychle valí. Čili ten druhý stupeň je pochopit, co se tam děje. No a když zvládnete tyhle dva stupně, tak ještě stále nejste schopna pracovat. Vy jste schopna efektivně pracovat v okamžiku, kdy si vás všimnou ti ostatní, že tam jste. A začnou se třeba ptát, jaký máte názor. A nebo v okamžiku, kdy začnete mluvit, tak zvednou hlavu od mobilního telefonu, tabletu nebo počítače a aspoň někteří vás poslouchají. Čili a bez toho, aniž byste prošel těmihle třemi fázemi, tak prostě nejste schopna jako ten mandát, který od voličů dostanete, nějak efektivně vykonávat. Mám pocit, že někteří poslanci se ani nesnaží těmi stádii projít. Nevím, jestli uváznou u toho prvního, druhého nebo třetího, ale určitě tam někde cestou se ztratí. Děkuju. Vy jste vlastně odpověděl na otázku, kterou jsem vám chtěla položit, a to, jestli vy jste se třeba také cítil ztracený v Evropském parlamentu, když jste tam byl poprvé. Já jsem vás sice označila za politického matadora a vy jste říkal, že vlastně nejste, ale jenom můžete to ještě jakoby okomentovat, když vlastně jste jako třeba poprvé přišel do Evropského parlamentu, tak jestli třeba jste měl podobné pocity jako David, že je to vlastně město uprostřed budovy. Jo, měl jsem stejné pocity a ještě jsem měl takový pocit jako viny, protože jsem měl pocit, že bych od začátku měl vědět, co přesně budu dělat. A to jsem prostě nevěděl. A prostě trvalo to. Já myslím, že ta má učící křivka byla jako docela jako strmá. A vlastně už v tom prvním půlce toho prvního období jsem dostal od kolegu důvěru, že jsem dělal docela jako významnou práci. A taky jsem navázal spoustu osobních kontaktů, které vlastně jsou taky jako strašně důležitý, protože máte jednak ty psané pravidla, ale pak máte taky ty osobní kontakty, které hrají jako obrovskou roli, ale bylo to prostě jako neskutečně složitý, to musím,
musím říct, co mě hrozně pomohlo, že jsem měl nějaký štěstí, zrovna jeden z těch poslanců, který tam mluvil na tom Davidově dokumentu, to byl jeden z prvních lidí, který, když mě tam viděl možná trochu ztracenýho, za mnou přišel a jako podal mi, řekl, tak já jsem ten a ten, ty seš tady novej, tak a dali jsme se do řeči a to určitý přátelství trvá prostě doteď. Ale je to opravdu složitý, já jsem vždycky vyděšený z té velmi populární myšlenky v Čechách, že politiku bude nejlépe dělat ten, kdo o ní vůbec nic neví. Já nemám žádné zkušenosti s politikou, dejte mi důvěru, já to budu dobře dělat. Napadlo by pro Boha někoho, aby šel k zubařovi, který by mu řekl, no prosím vás, já jsem nikdy nebyl zubař. Já jsem v životě nevyvrtal zub, v životě jsem nevytrhl zub, půjďte za mnou, to bude pro vás nejlepší. No to je přece úplně absurdní. Politika je strašně složitý řemeslo. Pokud někdo tvrdí, že je to jednoduchý, tak má velmi dobrý předpoklady k tomu to dělat velmi špatně. Děkuju moc. Vy jste mi tady tím příspěvkem o vlastně politice jako takové nebo o nějaké angažovanosti lidí v politice nahrál na jeden dotaz, který tady mám od našich diváků. Je to dotaz na Davida od Dity Podlipské a dotaz zní přesně takhle. Davide, kdy ti uvidíme na politické scéně? Já uvažuji samozřejmě, že bych se do tohohle prostředí jednou třeba podíval a zkusil ho, ale určitě ne v nejbližší době. Já teďka na to nemám ani čas, ani chuť a nemyslím si navíc, že jsem na to připravený, abych něco takového dělal. Děkuju za dotaz, za odpověď i za dotaz i za odpověď na takovou osobní věc, řekněme. Teď bych tady měla jeden takový vzkaz ještě pro pana Niedermayera. Není to otázka, je to opravdu vzkaz, ale myslím si, že by měl zaznít, protože je to odpovídající té naší diskuzi. Je to vzkaz od Katky Myšíkové. Zdravím bývalého kolegu z České národní banky. Velmi oceňuji vaši podporu mladých lidí a vaši ochotu a otevřenost. Takže tady předávám poděkování směrem k vám a mě tady právě zaujala v tom komentáři i ta podpora mladých lidí. Vy jste vlastně říkal, že berete i třeba stážisty do mladého parlamentu. Jak podle vás ještě víc motivovat právě mladé lidi, jako je třeba David, k tomu, aby byli aktivnější, aby se třeba nebáli vlastně jít třeba na stáž do Evropského parlamentu, nebo aby prostě si zkoušeli různé takovéhle možnosti, které třeba můžou posouvat právě k nějaké politické kariéře? No, já už jsem se teďka dostal pomalu do věku, kdy začínám zdůrazňovat nejenom ten drive toho mládí, ale taky zkušenosti toho nemládí, jo? Čili já to musím trochu balancovat, ale není vážně. Já mám jiný problém, protože jsem zjistil, že když něco nabídnete, a mně to připadlo úplně přirozený a vlastně se svým týmem jsme se na tom okamžitě dohodli, že za prvé nastává, že nebudeme brát kamarády, kamarádů, kamarádů, ale že ty, kteří vynaloží nějakou energii a mají trošku jasno v tom, proč by za námi chtěli přijet, či vlastně ty stáže jsme od začátku dělali přes Facebook a já spíš mám problém v tom, že se nám hlásí strašné množství lidí a my je prostě nemůžeme uspokojit, protože ta naše kapacita je nějakých, řekněme, 20 lidí za rok a ona se nám jich přihlásí třeba 100 nebo 150. Čili já myslím, že mezi mladými lidmi je úžasné množství skvělých, aktivních lidí a já bych byl rád, kdyby třeba nějakou jinou formou jim někdo zprostředkoval zkušenost z prostředí, který neznají, který jim třeba něco dá, třeba v nich vytvoří odpor k Evropské unii nebo odpor k politice, anebo třeba to bude naopak, ale aby tady tuhle možnost měli. No a s těmi, kteří nejsou tolik aktivní, tak myslím si, že ideální cesta je s nimi nějakým způsobem komunikovat. A to ne tím způsobem, který si určím já, že třeba, tak já jsem nikdy nebyl nějaký akademický a formální, ale představa, že přijdu někam v saku s vázankou a se štosem papíru a udělám nějakou přednášku a pak odejdu, jako mi úplně nekonvenuje, ale to se musí jít ještě mnohem, mnohem dál. Prostě musíme hledat způsob, jak komunikovat s těmi lidmi ve formě, v rozsahu a obsahu, který je pro ně zajímavý, který je pro ně přijatelný. Přece
já se nejdu s nima bavit proto, abych si udělal čárku, že jsem tam byl, ale abych třeba část těch lidí nějakým způsobem motivoval, aby o něčem přemýšleli. A samozřejmě něco můžu dělat sám, ale pokud člověk v tom parlamentu chce pracovat, tak je to neskutečně časově náročný. A druhá věc, která samozřejmě funguje úplně skvěle, je, že shodou okolností, čistě náhodou se seznámíte s člověkem, jako je David. A právě jemu zprostředkujete tu možnost, aby to zažil a on z toho udělá něco, co prostě pro spoustu lidí se hraje roli desetkrát větší, než kdybych já s nimi mluvil na nějakých přednáškách. Děkuju moc. Já bych měla teďka navazující dotaz právě na Davida. Ty jsi vlastně ten dokument prezentoval už na jaře, byla to vlastně součást tvé maturitní zkoušky. I jsme to spolu sdíleli na sociálních sítích, takže už to vidělo několik stovek lidí. Třeba ozval se ti někdo s tím, nebo máš třeba, víš o tom, že třeba ten tvůj dokument motivoval někoho, aby si třeba začal například hledat více informací o Evropské unii, nebo třeba aby se přihlásil na nějakou stáž nebo něco takového. Dostalo se ti třeba nějaké takovéhle zpětné vazby, ať už od spolužáků nebo třeba od dalších tvých vrstevníků? Máš na to nějaké ohlasy? Určitě vím, že spousta lidí se na to podívala a líbila se jim to a nějaký skupiny jako to začaly používat jako na propagaci a určitě vím o jednom klukovi, který založil stránku na Instagramu, jmenuje se to Evropský projekt, kde vlastně každý den dává shromažďuje jako zprávy o Evropské unii a vlastně tam v takových krátkých příspěvcích vlastně vždycky seznámí s nějakým historickou událostí v evropské integraci nebo s nějakou institucí. A ten právě hnedka v úvodním příspěvku píše, že jednou vlastně s motivací pro to, aby se do toho pustil, bylo, že viděl ten náš dokument. Tak tohle to určitě bylo pro mě jako hezký vidět, že se o to fakt někdo zajímá. Skvělý, tak to také ráda slyším, že třeba takhle můžeš i ty sám vidět, že ta tvoje práce vlastně má i takovéhle úspěchy, to znamená motivovat mladé lidi k tomu, aby nejen byli informovanější o Evropské unii, ale aby se třeba oni sami snažili zapojit do toho informování těch ostatních v evropských otázkách. Já zase mám tady dotaz z publika, který se týká vlastně nikoli dokumentů, ale spíše Evropské unie jako takové. Je to dotaz na pana europoslance Niedermayera od Adama Kazíka, kterého by zajímalo, co si myslíte vlastně o nějakém přijímání nových států do Evropské unie, protože pan Adam Kazík se domnívá, že by to byla chyba kvůli tomu, že Evropská unie už je teďka trošku vlastně rozdělená a tohle by k tomu mohlo nějakým způsobem přispět. Co vy si myslíte o rozšiřování Evropské unie? Já jsem kus toho dotazu ztratil, protože už mi tady něco bliká. Já se obávám, že budu muset během nějaký čtvrt hodiny se asi někam přesunout, ale já bych to rozšiřování, jestli byla to otázka na rozšiřování, já bych to možná rozdělil na dvě věci. Myslím si, že člověk nemusí být jako velký politik, ale stačí, když se podívá na mapu Evropské unie a jak si vychází z faktu, že ta dnešní společná Evropa, tak jak ji máme, je docela dobrá společná Evropa. Tak myslím si, že vás hnedka napadne, že by bylo docela dobré tam dostat země z Balkánu. Jsou to relativně malé země, jsou to země, které jsou s námi propojené. Oni nemají alternativu jiných partnerů než nás, než Evropskou unii. Jsou to zároveň země, které, když nefungují úplně dobře, jsou pro nás jako velkým rizikovým faktorem. Já neříkám, že máme vehnat Makedonii, Srbsko, Černou Horu, Albánii do Evropské unie. A myslím si, že jim máme dát možnost, máme jim dát jasná pravidla a říct jim, že pokud chtějí postupně k Evropské unii směřovat, tak toto musí udělat. A když oni udělají tu svoji část práce, tak my se budeme snažit přesvědčit naše občany, aby někde třeba v referendy, jinde rozhodnutím parlamentu rozšíření Evropské unie akceptovali.
A myslím si, že to je, jak se říká v ekonomii, v matematice, ve sportu win-win. Je to výhra pro oba, byla by to výhra pro oba kempy. Kdybychom se dívali třeba na to, jak často skloňovanou diskuzi o přijetí Turecka, tak myslím si, že to je mimo náš časový plán. Jednak možná tam někomu může napadnout ta myšlenka, jak daleko ještě se posouvat, ale druhá věc je, že ta země bohužel začala divergovat od těch hodnot a od těch pravidel, které my reprezentujeme. A to je něco, co prostě se nedá žádným způsobem obejít. Ale nicméně si myslím, že pro země v našem okolí, můžeme se bavit teďka třeba po prezidentských volbách o tom, že bude asi se bude dát částečně komunikovat s Moldavskem. Víme, jak se mění Ukrajina po pádu proruského režimu. Uvidíme, co se bude dít v Bělorusku. A myslím si, že těmhle zemím, které by chtěly mít nějakou blížší asociaci, alianci s námi, musíme být schopni nabídnout takové partnerství, které pro ně bude zajímavé. Nevím, jestli v jakém momentu, jak se bavit o nějakém členství, ale a určitě by to byl běh na velmi, velmi dlouhou trať, během něhož se může leco stát, ale vytvořit nějaké silné, nejenom ekonomické, ekonomicko-politicko-společenské partnerství s těmi zeměmi, které by o to partnerství stály, které by do něho byly ochotní investovat, to by byl dobrý nápad. Takže myslím si, že je jiná story Balkán a jiná story další země, které už jsou jakoby na periferii Evropské unie. Děkuju vám moc. Vlastně ten dotaz další směřoval právě na Turecko. Opět zůstanu u vás, pane Niedermayere, říkal jste, že musíte pak odejít, tak vás ještě využiju, dokud vás tady máte. Ten dotaz ve zkratce zní, jestli by neměla EU právě směrem k Turecku, které vlastně také usiluje, respektive spíše usilovalo o vstup do Evropské unie, zda by EU neměla být k němu ráznější a přísnější? To záleží, co se tím míní, protože myslím si, že bylo už jasně řečeno a srozumitelně, že Turecko, tak jak je dnes, není země, která by mohla v jakémkoliv rozumném časovém horizontu vstoupit do Evropské unie. Ale zase stejně tak, jako si uvědomíme, že Maďarsko to není jenom Viktor Orbán, Rusko to není jenom Putin a Turecko není jenom Erdogan. Ten Erdogan rozdělil společnost a je tam část lidí, kteří se domnívají, že ta budoucnost Turecka by měla být víc, řekněme, proevropská a méně taková, jakou ji maluje pan Erdogan. A já myslím, že my musíme se taky hodně snažit, abychom tyto lidi úplně nesklamali. Takže proto je podle mě potřeba v oblastech, ve kterých se dá spolupracovat, ale spíš dávat najevo tomu režimu, co si o něm myslíme a jak si stojí z hlediska toho možného blízkého partnerství, ale zároveň v žádném případě nehodit přes palubu tu pravděpodobně méně než polovinu lidí, kteří to vidí trochu jinak. Jinak samozřejmě Turecko, to je multidimensionální problém, protože Turecko je samozřejmě z hlediska bezpečnostního velmi významná země, ale je to taky země, která je členem NATO, na kterém my stavíme naši vojenskou bezpečnost. Čili ono to často na první pohled zní, že nejlepší v té politice je docela často prásknout do stolu a to, co možná nejhlasitěji. To byl takový ten přístup Donalda Trumpa, ale mám pocit, že ve většině případů to jako úplně nějaký pozitivní věci nepřineslo. Takže je to stejně jako v té politice, kde musíte rozlišovat ty dobré kompromisy a ty špatné kompromisy. Být ochotný se domluvit na těch dobrých kompromisech, ale mít něco, čem my říkáme v parlamentě red line, jako červenou linii, a za tou červenou linií prostě už ten kompromis není. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, myslím si, že jeden z velkých problémů, který vlastně provází západní politiku v poslední dekádě, je, že ta politika byla ochotná potlačit hodnoty a principy, které
tvrdila, že jsou jí vlastní, výměnou za nějaké krátké ekonomické benefity. Vám řekne někdo z nějaké třeba ekonomicky zajímavé země, my si od vás koupíme 20 letadel, ale vy teda ani neceknete o tom, že máme problém s lidskými právy. A bohužel řada západních politiků na toto slyšela. A myslím si, že tím jsme se vehnali do situace, která je pro nás nevýhodná. A myslím si, že musíme v tomhle začít s nějakým viditelným, srozumitelným a hlavně konzistentním obratem. Tím obratem není, že občas budeme pes, který zaštěká, ale budeme konzistentní, srozumitelný partner, který bude trvat jako na svých principech a hodnotách. Děkuju moc. Měla bych teďka takovou vlastně navazující otázku na Davida. I když, Davide, ty nejsi politik, nemusíš jako pan europoslanec přijímat různé rezoluce, třeba vyzývající Turecko k tomu, aby, řekněme, se vrátilo do nějakých normálních kolejí. Jak ty vlastně jsme tady řešili i jako nějakou roli Evropské unie, nejen vlastně na území Evropské unie, ale i řekněme venku na té globální politické scéně. Jak ty vlastně vnímáš takhle jako roli Evropské unie ve světě? Myslíš si, že Evropská unie je například, zaznělo to tady, dostatečně razantní třeba vůči zemím, které se nechovají úplně správně? Nebo si myslíš, že tady je ještě hodně co dělat? Taky je tvůj pohled jako mladého Evropana, který se vlastně zajímá o Evropskou unii? Nedokážu to asi úplně, zároveň vidím, že Evropská unie se o to snaží a spousta částí světa už ji vnímá jako takovou jednotu. Zároveň samozřejmě Evropská unie třeba vůči Polsku a Maďarsku chápu, že nemůže jednat, leč se snaží, nemůže jednat až tak úplně razantně, protože prostě přece jenom obzvlášť v Evropě, kolikrát míň než v tom zbytku světa, je vnímaná ne jako nějaká silná instituce nebo řekněme stát, který má nějaký pravomoce, proto není tam takový ten strach, že on prostě vám něco řekne, no tak to platí a basta. Jo, jako samozřejmě na základě nějakých pravidel. A musím říct, že já jsem to i řešil s panem Niedermayerem při jedné debatě, co jsme vedli v tom parlamentu, že ta Unie kolikrát, a to mě na ní trošku vadí, že se víc zajímá o globální témata a o vztahy a v uzavírání smluv s jinýma státama, třeba Austrálie na druhé straně světa, než aby se kolikrát mám pocit víc zajímala o to, co se děje uvnitř té Unie, o tom, co potřebují její občani. Jo, prostě někdy kolikrát vidíme předsedu komise, že je na nějakém summitu v Jižní Americe, ale aby předseda komise prostě zajel třeba do členských států, aby právě ukázal, že i on je jejich zastánce a že jako ukázal se těm lidem jako politik, který k ním patří, no tak to neudělá. Jo. Který státy navštívila třeba současná předsedkyně komise nebo minulej předseda komise. To tady trochu nefunguje. Jo. Já myslím, že kolikrát by se ty evropský politici měli víc snažit jako zapojit do těch členských států. Nemusím, jako, že by přímo komentovali aktuální politický dění, ale snažili se víc navázat vztah s těma občanama i těma, o který se oni mají. A samozřejmě pak k tomu i musí tak přistupovat ty domácí média. Jako třeba měla paní předsedkyně komise, měla během té pandemie, měla na začátku takový vždycky proslovy jako k Evropanům, prostě co udělala komise, nebo jak by se měli lidi chovat. A třeba takovýhle věci, nevím, proč třeba neběžely v televizi, stejně jako běžel projev prezidenta a premiéra, tak proč tam neběžel projev předsedkyně Evropské komise, i když je to vlastně podobně významná osobnost, která ovlivňuje tu politiku. Jo. Že já bych osobně, kdybych já měl něco poradit paní předsedkyni komise, tak by to bylo, ať se víc zapojí a seznámí s obyčejnýma lidmama v celé Evropské unii a nejenom ve vybraných velkých státech. Děkuju moc, Davide, za tenhle názor. Já ještě se vrátím. Předtím jsme tady debatovali u Turecku, tak bych jenom ještě chtěla všechny naše diváky pozvat opět na čtvrteční diskusi u Turecku. Pokud vás tady ta problematika zajímá,
tak se určitě ve čtvrtek připojte do další přednášce, diskuzi online nové tady na Facebooku Europe Direct Brno. Já bych teďka měla ještě dotaz na pana Niedermayera. Vím, že už pak budete asi muset se odpojit, ale vlastně od Davida tady zazněla poměrně, řekněme, silná slova, která se týkají i vlastně vystupování Evropské unie venku a vystupování Evropské unie tady doma. David vlastně narážel na to, že třeba předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová ještě třeba nenavštívila Českou republiku. Já chápu, že v současné době je to trošku komplikovanější vzhledem k té koronavirové pandemii, ale myslíte si, že by třeba prospělo, kdyby, řekněme, evropští politici, jako je třeba Ursula von der Leyenová nebo i další, například komisaři z jiných států nebo předseda Evropského parlamentu a tak podobně, tak kdyby třeba více vlastně starali o to mínění v těch členských státech a třeba by se aktivně vlastně jezdili na přednášky a tak podobně? Já bych především řekl, že ta velká nadnárodní agenda, i když většině lidí může připadat jako nepochopitelná, takže je hrozně důležitá. Protože ono se to nezdá, ale my nežijeme ve vzduchoprázdnu a spoustu problémů pro nás a problém, který se dotkne pana Nováka v Dolní Úpě, vzniká právě na tom globálním hřišti. Možná bych jenom připomněl, že ta migrační krize začala pro Evropany do určité míry také tím, že jsme se velmi málo starali o to, co se děje v Sýrii. Jsme se neangažovali nejenom politicky nebo vojensky, ale ani ne humanitárně. Možná kdybychom tehdy poskytovali větší humanitární pomoc zemím, kam ti uprchlíci směřovali, tak by nedošlo vůbec k tak velké uprchlické vlně. Čili myslím si, že a to jsou věci, které říkají, že se máme dívat za naše hranice a máme opravdu, jednak myslím si, že spoustu věcí jsou o našich hodnotách a o našich principech, kde bychom se měli angažovat, také třeba humanitární pomoci a o těchto věcech. A spoustu věcí je prostě pragmatických. Třeba opravdu to, co jsme neudělali před nástupem migrační krize, způsobilo, že ta krize byla možná 10x, 100x horší, než by musela být. Jiné věci, ten obrovský souboj o povahu vlastně světového obchodu, kdy Donald Trump vlastně začal do toho soustrojí světového obchodu sypat písek a měl za to, že když se ten stroj rozpadne, tak Americe to pomůže, tak to také hodně souvisí prostě s naší ekonomikou. Se stovkami tisíc pracovních míst a vlastně s tím, jak lidé a země fungují. A proto myslím si, je hrozně důležité tomu věnovat dostatečnou pozornost. Stejně tak, jako třeba já bych si spíš přál, abychom byli mnohem víc slyšet v oblasti, v případě věcí, jako jsou lidský práva a potlačování svobod, protože jednak já bych chtěl, aby co nejvíc lidí na světě žilo v nějakých aspoň trošku svobodných společnostech. A druhá, protože ty země, která potlačují tyto principy, tak obvykle se stávají dřív či později centrem konfliktu a obrovských problémů. Či tuto věc bych neházel úplně přes palubu, i když se to velmi těžko vysvětluje. A David to samozřejmě ví, protože jsme se taky o těch věcech bavili, ale je pravda, že vysvětlit toto lidem je složitý už taky proto, že ty velký summity většinou nepřinášejí nějaký převratný výsledky a upřímně řečeno 99% textu toho summitu vznikne dávno předtím, než tam ten předseda komise nebo někdo takový přijede. A co se týká té domácí, víte se, já dokonce i za sebe můžu říct, že jsem schopný prostě sjednat návštěvu komisařů v České republiky, ale musí tady být poptávka ze strany té vlády, protože pro ně je partner zejména vláda. Já spíš pro mě jsou partneři třeba lidé z parlamentu, ale ta iniciativa by musela vyjít z té vlády a já se tak trochu obávám, že o toto není mezi těmi politiky úplně velký zájem, protože on samozřejmě, ten komisař by tam prezentoval tu svoji agendu a ono by to mohlo vnášet trhliny do té pohádky o hodné Praze a zlém Bruselu, čili vlastně většinou takový jako větší ochotu
sem zvát významné vrchové politiky Evropské unie. Vidíte od politiků, kteří s nima nějak názorově souzní, ale v okamžiku, kdy oni s tím evropským politikem názorově nesouzní, tak je pro ně mnohem pohodlnější, když se bude udržovat na tu vzdálenost těch 60 minut letadlem, to znamená v Bruselu. Čili nemyslím si, že by ten problém byl v tom, že by ti lidé nebyli ochotní jezdit. A další věc ještě, ale tím bych to jenom dále zkomplikoval, ono totiž postavení vlády a Evropské komise je trošinenku odlišné. Přece jenom ta Evropská komise je tak trochu vláda, ale je to tak trochu taky aparát. A vlastně ti politici z Evropské komise si hlídají, aby nebyli vnímáni politiky z vlád členských zemí jako nějaká intenzivní politická konkurence. To znamená, ta jejich asertivita v tom domáhání se styku, kontaktu s občany členských zemí prostě není velká, protože oni si uvědomují, že v okamžiku, kdyby se staly reálnou konkurencí pro představitele vlád členských zemí, tak by to vedlo k jako vzniku větších tenzí mezi Evropskou komisí a Radou Evropské unie. Děkuji vám moc. Ještě bych měla na vás jeden dotaz, který vlastně trošku souvisí s tím, o čem jste tady mluvil, to znamená o české vládě. Zároveň to trošku souvisí s jedním z dotazů, které nám poslali diváci. Vlastně v současné době se mluví v Evropské unii o dvou hlavních potížistech, a to je Polsko a Maďarsko. A dotaz zní, zda do této vlastně party potížistů není občas přidávána i Česká republika, a to například v souvislosti se, řekněme, skandály premiéra Andreje Babiše. Mám tím na mysli například ten údajný střet zájmu. No, to není údajný střet zájmu, podle evropské legislativy to je skutečný střet zájmu, o tom není nejmenší pochyb, ale já občas říkám, že Evropská unie se skládá teďka teda už jenom ze 27 potížistů. A že kdybychom chtěli potíže řešit tím, že toho, kde je potížista, pošleme za dveře, tak na konci tohoto procesu bude naprosto jednotná, stabilní, konzistentní Evropská unie, která se bude skládat toliko z Lucemburku, protože všichni ostatní budou za dveřmi. Takže řešení není ty potížisty posílat za dveře, ale hledat ty dobré kompromisy a mít ochotu k tomu kompromisu přistoupit. No ale teďka si budu protiřečit a oni jsou momenty, které jsou vážné. A já se obávám, že tady tento moment, který já ho spíš vidím jako iniciativu Maďarska s podporou Polska, než jako iniciativu Polska a Maďarska, ještě tak mimochodem Slovinsko v tom sehrává takovou zajímavou úlohu, to je podle mě hodně vážná věc, protože ten princip právního státu, který požaduje velká část evropských zemí a jasná většina Evropského parlamentu lépe podchytit do pravidel čerpání evropského rozpočtu, je jeden z těch základních kamenů Evropské unie. Konec konců proto je explicitně zmíněný v článku 2 smlouvy o Evropské unii. A Maďarsko dobře ví, že vznik toho mechanismu pro vymáhání nebo pro podporu právního státu nemůže zablokovat, protože o něm se bude rozhodovat kvalifikovanou většinu. A proto se rozhodli jako ty děti na pískovišti rozbít těm ostatním tu bábovku, kterou můžou rozbít. A to znamená rozbít vznik toho Evropského protikrizového fondu. A to je tak velký kalibr, že se obávám, že z toho může vzejít neskutečně vážný problém. Takže pokud se bavíme o problémech, které máme my s Evropskou komisí nebo Evropská komise s námi nebo některé státy s tím, jak vystupuje náš stát, tak se bavíme o absolutně odlišné úrovni závažnosti. Ta situace pana premiéra je výjimečná v negativním slova smyslu, ale zároveň my máme velmi kvalitní diplomaty a myslím si, že naše země často sehrává roli velmi konstruktivního partnera, který pomáhá najít dobré dohody.
ale to, co se nyní odehrává s tím maďarským a polským vetem, je úplně jiný kalibr a je to to, co opravdu ohrožuje ostatní země Unie, protože by to zablokovalo ten tok těch dohodnutých peněz na podporu zemí po cestou z pandemické krize. A já doufám, že se nějakým zázrakem narodí rychlé řešení, ale zatím spíš vidím, že ze strany zejména některých maďarských politiků se intenzivně prohlubuje ten příkop. Nevím, jaký mají plán. Samotného by mě to zajímalo, protože to trochu to odporuje racionalitě. Děkuju moc za tu odpověď. Zase bych měla teďka dotaz na Davida. Bavili jsme se tady vlastně o potížistech, 27 potížistech, ale řekněme, že někteří jsou trošku větší potížisté než jiní. Vnímáš ty Českou republiku taky jako jakéhosi potížistu v Evropské unii, nebo jak ty se díváš vlastně na, řekněme, nějakou roli Česka v Evropské unii? Že to není úplně jednoduchá otázka, ale moc by mě zajímal tvůj pohled na věc. I třeba po těch tvých zkušenostech z natáčení dokumentů, i třeba z rozhovorů právě s europoslanci, jak ty vnímáš českou roli v Evropě? Složitě. Já jako věřím, že máme kvalitní poslanci, europoslanci, myslím, že naši jsou slušní, ať už skoro sedí za každou stranu, ale já si nemyslím, že jsme potížisti typu Maďarska a Polska, že bychom měli reálně nějaký problémy. Tady ten náš podle mě problém je s tím, že s tím veřejným názorem na tu Evropskou unii, kde prostě, když se pojedete na Polsko i Maďarsko, tak tam sice ty vlády se chovají jako vlastně úplně strašně vůči té Evropské unii, řekněme, ale ta podpora té Evropské unie mezi těma občanama tam je prostě stejně několikanásobně vyšší, než je tady u nás. A tam vidím ten náš problém. Prostě my dlouhodobě vycházíme jako jedni z těch horších v té podpoře té Evropské unie a tady. Myslím, že je ten problém a podle mě je to i velký problém, pokud se ta integrace má někam hnout, protože ty naši politici, a funguje to tak, myslím si, že všude, ale myslím si, že my jsme na to jedni z expertů, že prostě ty naši politici, když vědí, že se něco lidem nelíbí, tak i kdyby to pro ně bylo lepší, tak to prostě neudělají. A to vlastně tím, že tady ta podpora pro tu Evropskou unii je vlastně relativně nízká, tak to podle mě může mít problém do toho, že se neposouváme v té integraci tak dál, ale zároveň je to paradox, protože ty politici, který jednají na základě toho, že ta popularita je nízká, tak jsou zároveň jediný, kdo, nebo skoro jediný, kdo tu popularitu může zvednout. Jo? A to myslím, že je ten problém. Děkuju, to už asi souvisí trošku s tím, o čem předtím mluvil pan Niedermayer, to znamená nějaká hra na zlý Brusel a hodnou Prahu. Pane europoslanče, bych měla ještě dotaz, který zase navazuje na to, co říkal teďka David. Podpora Evropské unie v České republice je nízká, ani ne relativně nízká, ale prostě nízká. Zatímco třeba v Polsku a v Maďarsku je mnohem vyšší. Myslím, že v Polsku je, že Polsko třeba patří mezi rekordmany, co se týče podpory Evropské unie. Čím to podle vás je? Protože zároveň v Polsku máme taky vládu, která je Evropské unii značně kritická. Tak proč třeba ti Poláci podle vás mají Evropskou unii mnohem radši než Češi? Já myslím, že my jsme se k tomu velmi viditelnému euroskepticismu, jak vůči euru, kde jsme tuším rekordmani, tak vůči EU, dostali velmi trpělivou prací během mnoha a mnoha let. A vy sice správně mluvíte o Polsku a nezapomeňte, že před vládou Kaczyńského tam byla velmi silně proevropská vláda, jak se tam, kdo byl premiér, už si teďka nepamatuju, ale občanské iniciativy, jak se jmenuje? Občanská platforma. Občanské platformy a ti byli velmi silně prounijní a zároveň
Mám pocit, že také část opozice byla velmi silně pro unijní. Teďka se podívejme u nás na řadu těch hlavních komunikátorů o politice. Tak před prezidentem Zemanem, který se na začátku tvářil dokonce o sobě s oblibou, říkal, že je eurofederalista, aniž by bylo úplně jasné, co tím míní, tak z něho se stal jeden z hlavních podporovatelů euroskepse. No a předtím byl prezidentem Václav Klaus dlouhou dobu, což je člověk, který se hrál zcela zásadní roli ve vytváření euroskepse. Jednak on byl velmi zdatný komunikátor, navíc člověk velmi vzdělaný a velmi dovedně komunikující a ten hrál prostě obrovskou roli v tom. Andrej Babiš má takovou zvláštní vlastnost, že on je schopný jak uvést výroky, projev velmi pozitivní ve vztahu k Evropské unii, tak další den nebo další minutu udělat naprostý opak. Ale tady tohle on směřuje už do auditoria, které je převážně euroskeptické. To znamená, že ty pozitivní výroky oni tolik nezaznamenají, jakože přes ty negativní si podpoří to své vlastně negativní přesvědčení. Vlastně, abychom šli v politice zpět k někomu, kdo by zcela jednoznačně prezentoval aspoň ten evropský, jak říkáme, mainstream, to znamená to zdůrazňování té potřeby Evropské unie, jak je to skvělá věc, že ta alternativa, její neexistence je prostě špatná, tak to bychom museli sakra dlouho hledat. Třeba takový premiér Sobotka v tomhle podle mě byl určitě nadějný člověk, který to určitě v tom svém mindsetu měl, ale zároveň sociální demokracie nikdy nebyla výrazně proevropská strana, zejména tady, řekněme, konzervativní starší část a také on byl dost hodně z toho svého mediálního prostoru vytlačován právě Andrejem Babišem. Čili podle mého názoru v tom hrají obrovskou roli tady tihle klíčoví mluvčí v těch posledních letech. No a potom, myslím si, tam taky sehrává roli tisk, který až v poslední době, já mám pocit, že nyní už není problém vyjmenovat minimálně aspoň na prstech jedné ruky opravdu velmi kvalitní novináře a média, která opravdu dobře informují o dění v Evropské unii, ale je to relativně novinka tady tohle. Já vím, že když jsem přicházel do Bruselu, tak panoval bonmot. Tuším, že česká média mají v Bruselu už téměř tolik novinářů jako média z Albánie. Nevím, jestli to byla pravda, já jsem to nikdy nekontroloval, ale vím, že ti lidé, kteří psali o Evropské unii, se často jako se mnou sdílejí frustraci nad tím, jak je těžké vůbec jejich texty do novin dostat, protože jim editoři říkají, že to je nepopulární, když tak se to musí osolit nějakým titulkem, který často nevystihuje ten obsah a že to prostě lidé jako nechtějí. Já mám pocit, že a tady už skončím a jestli ještě tam nějaký dotaz, tak bych ještě možná třeba na jeden odpověděl a pak bych se omluvil. Já mám pocit, že jeden z velkých problémů naší společnosti v poslední době je, že a ukázalo se to v té pandemii, kdy na začátku pandemie my jsme, a stejně tak to bylo u migrace, jsme došli k názoru, že hrozbu vyřešíme tím, že se uzavřeme. Nejlépe uzavřeme hranice a nikdo neprojde. Jo. Miloš Zeman téměř elaboroval o tom, že pošleme naše pohraničníky na hranice, aby tam hlídali přicházející migranty a tak dále. Uzavřeme se a vyřešíme to. To jsme naštěstí už snad opustili, ale mám pocit, že se čím dál tím víc uzavíráme do našeho myšlenkového prostoru. Do prostoru svých pravd, svých poznání, které vlastně nekonfrontujeme s tím, jak se na stejný problém dívají lidi zvenku. A tady se vrátím právě k Davidovi. Myslím si, že hrozně cené právě na tom bylo, že on v tom filmu mluvil s lidmi, kteří byli mladí, kteří byli starší, s lidma z malých zemí, z velkých zemí, mladšíma lidma, staršíma lidma a vlastně prezentoval jako jejich názory. A když se podíváte, jak funguje debata v České republice, tak možná tam slyšíte názor člověka ze strany A a ze strany B z české politické scény, ale málo kdo si dá práci s tím, aby vlastně komentoval, jakým způsobem se na to dívají lidi za našimi hranicemi, protože se může stát, že ten český pohled prostě hold jako sdílí jenom velmi málo ostatních a když se v něm dostatečně utvrdíme, tak pak budeme strašně frustrovaní v tom, že když dojde na nějaké jednání, že ten náš hlas se tam neprosadí, a z toho si odneseme ten dojem, že všichni jsou proti nám a že ta Evropská unie je vlastně zlá.
Děkuju vám moc. Já jenom doplním, vy jste ještě k té debatě o Polsku, vy jste vlastně mluvil o předchozí vládě polské, tak bych jenom zdůraznila, že vlastně dlouholetým premiérem byl Donald Tusk, který se poté stal předsedou Evropské rady, to znamená, že on potom zastupoval v podstatě všechny členské státy. Neměl proti vůli tamní vlády. Přesně tak, takže to mě jenom taková jako vtipná myšlenka, že třeba se dočkáme toho, že Andrej Babiš by jednou mohl být předsedou Evropské rady, když asi by se mu asi moc nelíbilo, ale jenom aby tam byla vidět ta paralela, že vlastně premiér pak se může dostat, premiér jednoho členského státu se pak může dostat na takto významnou pozici vlastně na celé Evropské unii a vlastně řídit to nejsložitější vyjednávání, to znamená to, které se koná, což se době zhruba jednou za 3 měsíce, kdy skutečně od Angely Merkelové přes Emmanuela Macrona až po Andreje Babiše a Viktora Orbána si všichni sednou k jednomu stolu a jednají, tak to právě vlastně dělal v předchozím období bývalý polský premiér, to zastává Charles Michel, to znamená bývalý belgický premiér, tak to je taková moje vsuvka. Pane Niedermayere, vy jste říkal, že budete mít ještě čas na jeden poslední dotaz, než se budete muset vzdálit. Já ho tady samozřejmě pro vás mám, bude to zase dotaz z publika, který se týká vlastně domácí politické scény. My jsme teďka sledovali vznik vlastně nové koalice, která má jít do podzimních parlamentních voleb v České republice. Je to koalice ODS, KDU, ČSL a TOP 09. Vy jste členem TOP 09. Zároveň TOPka z těch tří stran má, řekněme, nejvíce pro evropskou politiku. Je vlastně otevřeně se staví třeba pro přijetí eura a tak podobně. Je skutečně nejvíce nakloněná té evropské integraci. Myslíte si, že by mohla ten vznik té koalice a pak vlastně třeba, řekněme, předvolební kampaň a vůbec jakoby to semknutí TOPky s ODS-kou a s KDU-ČSL mít nějaký vliv na ten postoj TOP 09 k Evropské unii, že by třeba trošku musela, řekněme, polevit z těch svých silných proevropských postojů, aby si vlastně třeba lépe rozuměla právě s ODS-kou, která je spíše rezervovanější vůči Evropské unii? To není úplně přesně otázka na mě, protože ta domácí a stranická politika přece jenom jde trošinenku mimo mě, ale já bych tady možná připomněl, že v Evropském parlamentu my jsme ve společné frakci s Lidovci a že vlastně ty rozdíly, ty naše rozdíly, rozdílný pohled na věc se tam odehrává velmi, velmi výjimečně. Čili já si myslím, že opravdu ten rozdíl může být s některými představiteli ODS a já nevím, jestli ti lidé, které mám na mysli, jestli reprezentují jako většinu v té straně nebo menšinu v té straně nebo naopak dokonce téměř drtivou většinu, to já prostě nevím, ale třeba v případě Lidovců je, myslím si, ta míra souladu velká a já upřímně řečeno, já nevidím nic pragmatického, užitečného pro naši budoucnost jako České republiky a našich občanů být skeptický vůči Evropské unii a chtít ji nějakým způsobem oslabovat. A je klidně možné, že část toho rozdílu je spíš na takové retorické úrovni, že někdo zdůrazňuje to, jak je to důležité, ale zároveň připouští, že spoustu věcí by se dalo dělat jinak a někdo říká, že spoustu věcí by se dalo dělat jinak, i když je to jako hrozně důležité. Tak já jsem sám na to zvědavý, jak potom psaní těch dokumentů bude vypadat. Já za sebe musím říct, že já svůj postoj k tomu prostě měnit nebudu. A jak znám lidi, jako je třeba předsedkyně TOPky Markéta Adamová, tak si těžko dovedu představit, že ona by něco takového udělala. Zároveň to, že chcete společně pomoci této zemi a ucházíte se o to, abyste tady vládli, to neznamená, že musíte mít jako identické názory. Možná, že byste se sama divila třeba, jak
jak v otázkách docela významných, třeba jak to občas dře uvnitř těch jednotlivých frakcí v Evropském parlamentu, a naučit se pracovat s těmi rozdíly, pokud to nejsou takové rozdíly, jako je postoj Viktora Orbána a postoj ostatních ve věci právního státu, tak s jinými rozdíly si myslím, si musí umět politici poradit, protože to je konec konců jejich práce. Tak jo, jestli je to všechno, tak vám moc děkuju. Ještě jednou obrovský díky Davidovi, přeju mu hodně, hodně úspěchu a těším se, až ho zase někdy potkám, a vám všem přeju hezký večer. Naschledanou. Taky děkuju, naschledanou. Ahoj. My vám taky děkujeme, mějte se hezky. Tak, pan poslanec se nám teďka odpojil, ale Davida si tady ještě na pár otázek nechám, skutečně už jenom na pár, protože už máme pokročilou hodinu, ale my jsme tady předtím nakousli poměrně zajímavé téma, které se týká médií a vůbec vlastně informování o Evropské unii. Mě to samozřejmě zajímá taky, že se tomu věnuji několik let právě psaní o Evropské unii. Mě by třeba zajímalo, Davide, ty když zjišťuješ něco o Evropské unii, tak vlastně jak si hledáš informace? Nebo řekněme, když jsi třeba pracoval na tom svém dokumentu, tak ten dokument je plný třeba například různých infografik a opravdu jakoby faktických záležitostí. Tak vlastně jak probíhalo v tom to tvé studium těch reálí Evropské unie? Měl jsi pocit, že třeba na stránkách Evropské unie je dostatek takových informací, nebo naopak si narážel na to, že si třeba ti něco vyloženě zajímalo, hodilo se ti do toho dokumentu a třeba měl si problémy s tím, aby si našel vlastně ty potřebné informace? Jak takhle můžeš jakoby přiblížit tu. No tak z toho osobního hlediska, tak já prostě si tak běžně projíždím ty největší servery, jako je prostě Česká, ČT24, Seznam zprávy a různý tyhle ty největší samozřejmě a i zahraniční. Ale co se týče vývoje toho dokumentu, tak oni ty informace jsou, ale je otázka, jak se k ním dostat. A v tomhle musím vznést takovou kritiku vůči k tomu, kdo zajišťuje jako technickou podporu institucí Evropské unie, protože jejich stránky jsou jako totálka nepřehledný, tam nic nenajdete. A já i dneska, když už vím, kde to je a mám tam ten účet, tak se tam kolikrát třeba k těm záběrům nemůžu dostat. Ale ty informace tam jsou, ale samozřejmě jsem čerpal i nejenom z oficiálních zdrojů, ale čerpal jsem, říkám, řešil jsem to třeba s paní učitelkou, s lidma, kteří se v tom orientují trochu víc, čerpal jsem ze stránek Eurostatu, ale říkám, je to o tom, že si k tomu musí sednout a dát tomu tu práci, protože ty informace jsou skrytý, jo, vy jste je třeba někde slyšel, ale teď je ještě najít. Jako tu. A to vím, že když jsem tam se mluví o tom euru, jak byla ta podpora, jo, tak já jsem si chtěl najít ten eurobarometr, chtěl jsem si to ověřit přímo prostě v těch tabulkách to eurobarometru jako oficiálně a to prostě tam najít průzkum u nich, no to je na hodinu. Jo, takže takhle. Měla bych takovou zase navazující otázku na to, která se zároveň týká tvojí budoucnosti. Už to tady vlastně jednou zaznělo z publika, to se týkalo politiky. A mě by teďka zajímalo, ty vlastně teďka si řekl, že řekněme, technická podpora nebo řekněme stránky Evropské unie nefungují úplně, úplně optimálně, že tam je někdy těžké najít ty informace, i když tam jsou. Tak nelákalo by tě třeba v budoucnu pracovat v institucích, nemyslím teďka na té jakoby politické úrovni, ale třeba pomáhat s tím informováním o Evropské unii. Ty vlastně jsi aktivní na sociálních sítích, například natočil si dokument. Nelákalo by tě třeba se nějakým způsobem takhle zapojit do, řekněme, nějakých informačních kampaní Evropské unie? Já se vždycky snažím, když vidím, že třeba Evropský dům nebo tyhle ty zapojí něco, snažím se to sdílet. Já i třeba na Instagramu hodně si snažím, že sleduju i hodně lidí, kteří mají úplně opačný názor a vlastně jim tam to komentuju. I zároveň z toho, že já se dostanu z té své bubliny, ale zároveň mám pocit, že i narušuju tu jejich bublinu, protože já tam pak ty komentáře a všichni, jo, má hroznou pravdu, jo. Tak je fajn, když se tam taky objeví někdo, že vlastně spousta lidí takovýhle názor nemá.
A vlastně se kolikrát i hádám s lidma, třeba co mají, co jsou ve skupinách, které podporují podobné strany politické, nebo řekl byste, jako, že vlastně by měly být, že třeba jako sdílejí tu podporu Evropské unie, tak i s těma je jako kolikrát se neshodnu. Já vím, že jsem už asi rok zpátky jsem na Twitteru vedl asi několika denní vlastně diskuzi a jako slušnou, nebylo to žádné jako překřikování vlastně nějakým klukem, který vlastně má nejspíš úplně stejný názor na Evropskou unii a všechno. Ale řešili jsme téma manželství homosexuála, prostě na tom jsme se jako diametrálně neshodli třeba na tomhle tématu. Takže tam jsou prostě kolikrát i vlastně lidi, co mají podobný názory, tak mají na něco jiný názor a i tam je potřeba ukázat, že vlastně ani na té jedné straně nejsou všichni stejný. A tady, takže do toho se takhle zapoju. A jako práci, já to beru jako takový koníček, a když by se mi naskytla nějaká větší příležitost, tak se do toho určitě zapojím, ale že bych byl jako nějaký novinář, řekněme, to prostě není, nemyslím si ani, že bych v tom nějak vynikal v tomhle oblasti, ale vždycky, když se naskytne nějaká příležitost, tak určitě rád zapojím ruku v dílu. A já navíc, já studuju učitelství, což je taková vlastně, řekněme, forma informování. Ano, to je pravda. Já jsem to zapomněla předtím zmínit, když jsem vlastně říkala, že ten dokument byl tvoje maturitní práce, tak jsem pak zapomněla zmínit, že tvoje další práce možná bude právě ve škole, protože jsi začal studovat právě tento obor. Ještě bych měla možná poslední otázku na tebe, než ukončíme tento přenos a tuto debatu, která mě osobně velice, velice baví. Ty vlastně jsi říkal, že se zapojíš třeba i do nějakých diskuzí na internetu, natočil jsi dokument o Evropské unii. Lidé, kteří dělají něco takového, já s tím sama mám zkušenost, tak často dostávají takovou tu nálepku, že jsou to eurohujeři, že vlastně šíří nějakým způsobem evropskou propagandu. Setkala jsi se třeba taky s něčím takovým, že třeba po zveřejnění toho dokumentu, že jsi získal třeba nějaké negativní komentáře nebo nějaké třeba komentáře od spolužáků nebo od dalších, že prostě nějakým způsobem eurohujeříš, když to řeknu takhle? Já tuto přezdívku znám a nemám ji rád, ale osobně jsem ji nikdy nedostal, ale samozřejmě jsem se setkal s tím, že jak jsem pomatený, že mám vůbec rád Evropskou unii a takhle to určitě se s tímhle setkávám. A já se samozřejmě někdy mi to taky ujede a někdy pak na to vzpomínám dozadu, že jsem se nechal ulíst, když prostě už se pak nedám a prostě tam napíšu nějaký jako prostě takový ten nic neříkající prostě urážlivý komentář, ale vždycky se snažím spíš jako to nějak jako vysvětlit ten svůj názor. A to, i když vlastně vím, že je skoro nulová pravděpodobnost, že nikoho nepřesvědčím a většinou se setkávám právě s tím prostě totálním odmítnutím a lidi, kteří ani nechtějí slyšet ten jakoby jiný názor, jo, a ani si neuvědomují vlastně, že to, i když třeba nejsou úplně jako politicky, jak vlastně nejsou schopni vyslechnout vlastně něco, co říkám, ale tak to prostě funguje a já se říkám, snažím se, abych vedl diskuzi a nenálepkoval. Děkuju moc. Jak jsem říkala, toto byla ode mě už poslední otázka. Já myslím, že už máme pokročilou hodinu a už je čas dát si nějakou dobrou večeři. Chtěla bych vám všem moc poděkovat za vaši pozornost. Já osobně, jak už jsem říkala, tak jsem si tu diskuzi, ten dokument předtím moc užila, když už jsem ho viděla po druhé. Chtěla bych moc poděkovat všem, kdo jste nám psali komentáře a dotazy, zároveň si i omluvit na ty, na které se nedostalo, protože těch dotazů bylo na nás skutečně hodně. Ale nemůžeme tady sedět další hodinu. Pan poslanec se omlouval, musel odejít dřív kvůli jiným povinnostem. Spousta těch dotazů se týkala velice, řekněme, politických věcí, ale já doufám, že pan poslanec třeba zase někdy připojí na takovouhle diskuzi k nám a budeme mu moct položit i další otázky.
Já moc děkuju Davidovi, děkuju mu za to, že vůbec se pustil do toho dokumentu, do toho natáčení, který jsme tady mohli vidět před chvilkou a který jsme tady mohli rozebrat. Myslím si, že to je opravdu skvělý a jsem hrozně moc ráda, že to vzniklo a že i jako Euractiv jsme vlastně trošku mohli nějakým způsobem to zviditelnit, až už na svých sociálních sítích nebo na webu. Děkuji ti, Davide, za všechny odpovědi, když někdy to určitě ty otázky nebyly snadné, protože se týkaly ať už politiky nebo nějaké tvé budoucnosti. Ale myslím si, že se s tím popasoval velice dobře. Za mě už je to tedy teďka všechno. Nevím, Davide, jestli ještě ty bys chtěl teďka něco dodat. Já jenom prostě taky chci poděkovat všem, co přišli. Určitě chci poděkovat panu Niedermayerovi, že přišli European Direct, že mě vlastně vůbec oslovili. To bylo taky hrozně příjemné, že jsem to neorganizoval já, ale že se mnou někdo přišel s tím, že chce takovou akci provést. A samozřejmě chci poděkovat všem, kteří se na tom dokumentu podíleli, Davidu Fílovi, Simoně Štěpánkovi jako hlavnímu týmu, ale na tom filmu pracovalo přes 69 lidí plus překladatele, takže ohromná skupina lidí a těm všichni děkuju, že vlastně tohle bez nich by to nevzniklo. A děkuju za diskuzi, bylo to super. Mm-hmm. Taky moc děkuju. Děkuju ještě jednou vám, divákům, a přeji vám hezký zbytek večera. Taky. Nashledanou. Nashledanou.